Ahoj, chtěl bych vás přivítat u 17. dílu pořadu s Jirkou Valdštejna. A dnešními hosty byli podnikatelé Jan End a David Brusák. A v dnešním díle se dozvíte, kde jejich cesta začala, jakými podniky si společně prošli a jaký velký projekt mají teďka společně výčině na starosti. Dnešními hosty jsou pánové Jan End a David Brusák. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak vás poprosili jednotlivě, jestli se můžete představit, prosím. Já začnu, jsem starší. A já se jmenuji Jan End. Žiju a podnikám v Jičíně už od roku 1994. Jsem jičínský patriot, mám Jičín moc rád a snažím se, aby Jičín rozkvétal. Jsem už 8 let členem Komise cestovního ruchu a o Jičín se zajímám. Jak z hlediska gastronomie, tak z hlediska toho, jak se tady lidem žije. Já jsem David Brusák, mám 43 let. Narodil jsem se v Jičíně, jsem Jičíňák. Jičíňáky podnikám s kolegou tady 25 vlastně let. Mám dva kluky a tak asi to myslím, že to je zhruba všechno. Podnikáte v gastronomii. Máte oba dva nějaký gastronomický vzdělání, nebo to bylo prostě jenom nějaký výmysl, že se vám do toho chtělo zrovna jít? Ne, oba dva jsme z oboru. Oba dva jsme z oboru, ano. Co máte, jakože kuchař číšník nebo hotelnictví? Oba dva jsme vyučený kuchaři číšníci plus ještě hotelovou školu. To bylo kde? Kde jste studoval? Hronov. V Hronově. Hronově. Kolega, teda asi. A já v Liberci. Je tak, já v Liberci. Pardon. Já nevím, v Hronově a pak ještě v Liberci. Jakože už od těch školských let táhnete spolu dohromady, jo? My táhneme od dětství, protože mám babičku ve stejné vesnici. My jsme z Dolní Lochova, no, takže se známe od dětství. Takže my se známe od malička. Po těch školských letech pracovali jste někde zvlášť, nebo rovnou vznikla ta vaše spolupráce, že něco společně chcete podnikat? Prakticky od začátku. No, já asi jo. Prakticky od začátku. Davida vytáhnul na Rynečku? Nebo já jsem tady vlastně začal na Rynečku asi, nevím, 2 měsíce jsem tady. To byl jako číšník, protože paní Pušová byla naše sousedka, jsem z paneláku ze sídliště. Takže jsem dostal doporučení, takže jsem se tam jako vlastně 2 měsíce byl zaměstnaný. No a pak jsme se nějak zmotovali dohromady, protože on začal asi s tím Matějem a já jsem přestoupil k němu a pak už se to jenom táhlo. No. Takže restaurace u Matěje byl váš společný první biznis, ale vy jste s ním teda začal? A to byl můj biznis. Váš? Můj biznis. Ano. A Davida jsem si tam vzal jako číšníka na obsluhu. A on byl ještě mladý, hodně. Vlastně po vyučení. No. Tak on je o 5 let mladší jak já. A takže jsem se hnedka po vyučení vytáhnul a u Matěje jsme byli rok. Byla to lovecká restaurace, byla taková jedna z prvních restaurací v soukromé Jičíně. A já jsem tu restauraci dělal se svojí ženou. A tam jsme se očukali a zjistili jsme, že to nějak jakoby spolu funguje. Protože my jsme každý úplně jiný, tak jako to funguje prostě. Voda, oheň, plus a mínus. Jasně. jste říkal lovecká restaurace, co si potom mám jako představit? Takže tam byla zvěřina jako přesně na jídlo? Tak, přesně tak, přesně tak. Restaurace u Matě. Proč u Matě? Protože jsem se narodil 24. února. Takže svátek Matěj. Takže svátek Matěj a rodiče chtěli, abych se jmenoval Matěj, ale pak byli tak moudří, že mě nedali Matěj, abych měl narozeniny svátek jeden den. A lovecká, protože nic takového tady nebylo. A já jsem jakoby cítil, že by to tady mohlo být, že by to mohlo fungovat. A to byly 90, to bylo neuvěřitelné. Co to bylo zhruba za rok, vzpomínáte? 94. A to byly situace prostě, že byla narvaná restaurace, neměli si lidi kam sednout. Tak jsem běžel do nábytku koupit židle. Jako ten den, aby si mohli někam. Přesně tak, přesně tak, přesně tak. A nebo prostě přišli a řekli, já jsem říkal, nemáme místo, běžte si projít náměstí a přijďte za půl hodiny. A to fungovalo, tak on tady nebylo tolik restaurací, takže oni se šli projít na náměstí a přišli a zase takhle jsme točili. Restaurace, kde měla 50 míst a tam se otáčela židle prostě 4x, 5x, to bylo 90. A tu restauraci vy jste tam vybudoval, nebo předtím už tam nějaká restaurace byla? Nebyla tam žádná restaurace. Majitel té nemovitosti tam chtěl restauraci, ale hledal, kdo by to provozoval. A my jsme to vlastně, ten prostor převzali a tu restauraci začali provozovat. Vy jste teda nastoupil jako číšník? Jako číšník, ano.
Vlastně až do konce, než tam to měl jako špatný konec trošku. Tak my jsme byli neskušený, takže začali jsme nějakým nájmem, protože tam bylo narváno, tak se nám 3x-4x ten nájem za rok zvýšil násobně. Jako protože se dařilo, člověku, protože se dařilo, tak protože se dařilo, jako majitel viděl, že to zvedá. A bylo to samozřejmě na nějaký dobrým slovu. A takže jsme po roce řekli, že to nemáme zapotřebí. A odešli jsme tam tuď. A ten Matěj pak měl rychlej konec, tam to moc nefungovalo nikdy, po nás už. Já, jako svý hodně mladý léta si pamatuju, že tam ještě byla jako hospoda, ne asi restaurace, ale hospoda. Takový tam zelený možná, jakože ne, ale byly tam takový lovecký, něco tam bylo vyvěšený na zdech. My jsme to tam nechali vlastně, my jsme tu hospodu prodali, tu majiteli. My jsme to vlastně tam, jak jsme to zařídili, tak jsme to tam nechali a odešli jsme. No a rok jsme nedělali nic, to jsme tak se jakoby plácali, s Davidem jsme zkoušeli různé věci dělat. A mimo gastro, jo? Mimo gastro. My jsme prodávali saponáty chvíli. Saponáty a provozili auta z Německa. Cokoliv jsme dělali. Ale už jste věděli, že to bude prostě dohromady, jo? To jsme nevěděli. Ale už jsme podnikali, chtěli jste spolu, jo? My jsme pak už nějak spolu začali podnikat. Ale nevěděli jsme, že to bude fungovat, nevěděli. No a pak přišla nabídka na Henryho, a to bylo v roce 96. A já jsem zavolal Davidovi, to si pamatuju, to ještě nebyly mobily, normálně na pevnou linku jsem zavolal domů. A on měl jít na vojnu. A já jsem mu říkal, chceš jít na vojnu? Nebo chceš jít se mnou do restauraci? A on mu říkal, na vojnu nechci. No tak jsme si spolu otevřeli už Henryho. Což byla vlastně jedna z prvních, nebo první pizzerie v Jičíně? To byla první pizzerie, když nebudeme počítat okýnko tady na náměstí, tak to byla první pizzerie v Jičíně. Takže my jsme takovou tu vizi, že to bude, ta restaurace je maličká, vlastně letní, a my jsme potřebovali ten provoz celoroční, tak od začátku jsme měli vizi, že uděláme rozvoz, což v Jičíně vůbec nebylo. Takže v roce 96 jsme tady rozjeli rozvoz s Trabantama. No. Měli jsme Trabanty, dalo se zoukačkama. 6 Trabantů z Německa. No. Bylo takový likvidační pro ty auta teda, ale dařilo se, no, jako rozvoz fungoval. Vozili jsme do domu. A kde se zrodilo to, nebo proč pizzerie? Protože přece jenom předtím jste provozovali restauraci, která měla zaměření na zvěřinu a skočit do Itálie je jako dost výrazný skok, jako z lesa do Itálie. Všude. I na ten rozvoz myšlený, že jo, ta pizza přece jenom. To bylo jídlo do ruky, že jo? A nikdy to jako nic takového tady nebylo. Takže primární zrod bylo, že chcete dělat rozvoz. Jo? Pak až se s tím své koncept Itálie. To bylo jako myšleno dohromady. Rozvoz je ta restaurace a pak já k té Itálii mám hrozně blízko. Mm-hmm. Moje probička je Italka. Já úplně vím, jak se vaří Itálie, já vím, jaký to jsou podvodníci, jak umějí, že všechno Itálie vlastně jsou kvalitní suroviny, to je celý vaření je v okolitních surovinách. A hrozně mě ta Itálie baví. Takže tam jsme chtěli Itálii. Chtěli jsme Itálii, chtěli jsme dělat jiné věci, než se dělají většině za té době. Jsou to 90. Jo? A tady všude vařili smažáky takový, a my jsme prostě chtěli něco jiného. A chtěli jsme ten rozvoz, chtěli jsme lidem vozit jídlo domů. Jo, to, co jsme viděli jenom v televizi, tak to jsme chtěli tady v Jičíně rozjet. A fungovalo to super. No, to další otázka. Když Jičín na to teda nebyl zvyklý, vůbec to tady neměl, šlo to hnedka od začátku, nebo si to lidi museli jako najít postupem času? My jsme roznášeli letáky do každé schránky, to jsme schodili. Jo. Jeden dělal, my jsme se střídali, dělali jsme dlouhé krátké videa. Na mapách jsme si vlastně značili ulice, které jsme roznášeli. Do každého schránky jsme nosili letáky a všechno jsme se to obchodili a umíme adresy jsme věděli všech v Jičíně, protože jsme si to pamatovali, sami jsme jezdili tím autem. Tak jsme se to odšlapali, ale fungovalo to. Fungovalo to dobře. Říkali jste, že jste dělali od začátku sami. Jaký teda bylo složení toho týmu v té pizzerii? Bylo to jako, že jeden dělal pizzu a druhý byl na place, nebo tam bylo už víc lidí? Teda? No, vařili oba. No, my jsme vařili oba a měli jsme vždycky jednu servírku přes zimu a v létě jsme brali brigádnice, pak se z těch servírek... Kdo jezdil tím Trabantem teda? Vždycky ten, kdo měl volno. Jo, takhle. Takže to nebylo úplně volno jako volno. Ono to nebylo volno. Volno bylo v autě. Přesně, a to byl náš první mobil, i tam vlastně. My jsme měli pak jako... Společný mobil dohromady. A ten byl jenom v Trabantu. Ten byl primárně jenom v Trabantu. Jako. Takže z začátku to bylo jenom o nás. Ale to je každý podnikání, když někde začínáte. A tak vždycky to je hodně od vás, takže tam jsme byli 7 let u Henryho a ty první roky jsme hodně si odmakali. Pak už jsme si mohli vzít víc personálu, takže jsme měli i volno. Ale vždycky jsme tam byli, jeden z nás tam vždycky byl, v kuchyni. Asi předpokládám, že v životě předtím jste pizzu nedělali, nebo doma ji úplně nepekli, ne? Nebo byli jste jako vášniví víkendoví pizzaři po domácí. Tak v Liberci byla jedna pizzerie v Pražské ulici, tam do ní hrozně rád chodil, byla za komunistů.
A tam dělali pizzu v horkovzdušní toulbě. Uh-huh. A já jsem tam chodil do té restaurace a vokoval jsem to tam, když jsem tam chodil do školy. A vlastně ten koncept z toho Liberce jsme se trošku převedli sem do Jičína. Takže tam byla ta inspirace tam, v Liberci. Tam byla trošku ta inspirace v tom Liberci a začali jsme v těch horkovzdušných troubách dělat pici, což bylo jakoby neuvěřitelné. Než jsme pochopili, že trvalo nám to pár let, že to nejde dělat v troubách. Asi musíme... jako časově to moc jako nebylo zvládnuté. Tak ona, ta ona ani ty pece nebyly, že jo? Takže my jsme... Nebylo to horkovzdušná jako... truba, která uměla 220 stupňů, což... Čeři nad sebou, jo. Takže v té kuchyni bylo nějakých 68 stupňů, takže... Jo. To dopadlo tak, že jste mohli do sauny a mohli si číst knížku a vlastně se skoro ani nespoutil. Takže my jsme v tomhle tom vlastně začali dělat. No. Přišli jste do práce ráno v 8 a odešli jste v 11 večer a zjistili jste za ten den, jste se nebyl ani vyčůrat. Teď nám to nebyl čas. No, by se to vypotilo. Bylo ten takový teplo, že se to vypotilo. Takže to bylo... No, ale zase krásný bylo, jak jsme, oni byli vlastně ty trhy, to se táhne celou dobu. Takže my jsme zažili vlastně ty, v sobotu fronty, oni stáli před těma vrátkama na tu zahrádku, ty lidi prostě čekali, že odevřeme. Což bylo třeba, my jsme ani ty rezervace nepotřebovali, rezervace se nebrali. To nešlo dělat rezervace. Ty lidi byli naštvaný, když, jako vlastně, kdyby se nesedli, jo, to bylo. A primárně opravdu se jednalo jenom o pizzu, nebo jste jeli nějakou pastu, nějaký risotto a tak dále? Ne, risotto vůbec ne. Kolena jsme jeli, to bylo velký hit kolena. Pastu jsme jeli taky, no. Těstoviny. Jo, těstoviny jsme jeli, ale jeli jsme bolonský a carbonara. A žebra nám hodně šly dobře. Kotleta kuře, to bylo celý. Jo. Nějaký salát možná. Nějaký salát, no. Ale ty kolena, to byl velký hit, protože my jsme udělali celý kolena. A stály 99 korun, když jsme s tím začali. A za 99 korun vám přišlo domů takovýhle koleno. A tak to byla bomba, no. Když mluvíte o té ceně, co třeba cena pici? Když dneska si vezmeme, podle mě průměr jičínský je od nějakých 140 do 200 pici, možná 170, něco takového. Jak to tam bylo s cenou pici? Já si tenkrát pamatuju, že kuřecí pizza 130 korun. A začínali jsme kolem stovky. No. Tak on se taky samozřejmě zvedal, ale začínali jsme kolem stovky. No. Za pici. Ale to byla... A nevím, jestli tam někdy byl za nás u Henryho. Byl jsem. A jsem dala si místa pizza. V žádném případě jeden to nikdy žádný nesnět. To bylo tak pro dva a stejně jste byl přejedenej. Takže ty pici byly obrovský. Tam jsme byli na té vlně těch 90, tak ještě prostě, že tam muselo být všechno veliký, no. Horkozušná trouba, já jsem říkal na začátku, že to asi musí být limitovaný časem, ne? Jako, jak lidi reagovali na to, že na tu pizzu čekali třeba dlouho? No, proto my jsme měli ty 4 trouby nad sebou. My jsme začali na dvou chybách. Pak jsme je přihazovali. To ani jako asi z bezpečnosti v práci úplně není jako super. A tam byl automechanik, takže my jsme najednou řekli, hele, musíš nám tady svařit ještě další prostě nadstavec a my jsme to tam rovnali takhle nad sebe. No, takže. Tak vařili jsme sami. Ale dvě pici do jedné trouby, viď? Byl maximum. Maximum, no. Prostě jenom dvě pak, nad sebe. Pak to tam kynulo. A nepeklo se, ale kynulo. Takže 8 pic jste zvládali dělat. Takže když přišel jeden stůl, který chtěl 8 pic, tak se dělalo teďka jenom 8 pic se peklo. To bylo, jak dlouho se to peklo? Třeba ta pizza půl hodinky? No to ne, 5 minut. Jo. Tak to jo, to myslím, že jedna pizza hodinu. Ne. To samozřejmě, tím místě otvírat ty dvířka, kde mám to kladlo a bylo to horší, ale my jsme to tak měli vymakaný, že prostě jsme věděli, že dát jednu maximálně dvě do trouby je lepší, než tam je 4, který vám tam spíš jakoby se fakt jako kynou, než se pečou. Jo. Ale pak za času jsme dospěli i na tu pec, ale trvalo nám to, ale pak jsme už tam měli i pec. A to byla klasická pec, nebo elektrická? Elektrická. Tak tam nejde mít klasickou pec v hasiči, to nejde prostě, tam to nejde. Jo, je to vnitroblok, to by nešlo. Jo. Ale i s tou elektrickou pecí jsme tam dělali jako dobrý pici a spoustu lidí, když jsme pak za x let otevřeli Rigra, a děláme tam trošku jiný pec než u Henryho, když se přibližujeme, ale trošku jiný, tak stejně vzpomínal, proč neděláte ty peci u Henryho? Jo, všichni vzpomínali, pizza Henryho. No. Pizza Henryho, hlavně, no. My jsme museli, hlavně, aby jsme elaborovali s tím těstem, jo, že my jsme nevěděli, jo, takže jedno vejce, dvě vejce, volej, nevolej, droždí, jo, to znamená se droždí, byl z toho koláč, takže to bylo taky... A bylo to nějaký jakože ještě inspirační, jakože od někoho jsme koukali, jak tu pizzu dělá jako složením, anebo jste, tam, jak říkáte, pokus omyl. Ne, my jsme tam měli tu holku, pamatuje, z začátku. Radila nám, ale my jsme to těsto pak zdokonalovali, protože my jsme potřebovali, vlastně v těch troubách nebyla to ta pec, která umí 300 stupňů, že jo, prostě 220 byl strop. A takže jste viděl, co ta pizza dělá, že jo, když jste toho droždí tam dá hodně, tak to byl koláč, to jsme taky nechtěli, ale zase jsme chtěli, aby ta pizza šla vzít do ruky vlastně a sníst, no, takže
Bylo to takový něco jako nápolská pizza, prostě taková jiná. Byla to jiná, třeba úplně jiná, než děláme teďka v Favoritě. Určitě. A zase jiná, než děláme u Henryho, tam je taky diametrálně jiná. Urigra. Pardon, Urigra. Já jenom by si někdo nezaprasal, že ještě někde je otevřený Henry a někde o tom neví. To bylo teda vaše první společné podnikání, tohle to? Jo, ano. Aha. Pak se to posunulo kam, jakým směrem? Co jste otevřeli jako další podnik? Pak jsme chtěli něco zábavného, tak jsme otevřeli na náměstí bowling. Uh-huh. To byla nějaká 98. Šestka, 94, 96. 96 jsme otevřeli, tak 98, jo, 98. Nějaká 98, to jsme otevřeli bowling na náměstí, jmenuje se to bowling klub. Uh-huh. Teď se to jmenuje, myslím, u Katra, u starých, nebo na starém. Na starém. A my jsme chtěli bowling většině, tak jsme pořídili bowling a tam jsme to celý zrekonstruovali a postavili jsme tam bowling. Uh-huh. První dvě dráhy bowlingový většině. V takovémhle baráku na náměstí, jak jste se s tím jako setkávali, jako sousedí hluk a tak dále? To byl problém, no. To byl problém, on no. Ten David vlastně s náma do toho šel, na Vejlom dráčku, jsme ho vlastně naučili, vlastně tu, trošku jsme ho zase dělali tím gastrem. Uh-huh. A byly to ty rašídlaný noce, jo. My jsme vlastně to budovali přes noc, protože jsme přes den jsme dělali, takže třeba jsme taky v jednu ráno šli prostě makat a začal jsem bourat, malovat, štukovat, prostě všechno jsme se tam dělali sami, no. Chudáci Osáhlovi, já jsem to vždycky hrozně omlouval, protože je tam mají tu fortnu a než jsme zase vyladili to, ty kuželky a ty koule, tak večer tam opravdu to hráchalo, no. Uh-huh. Tak nevím, jestli to byl úplně šťastný nápad. My jsme to měli asi rok. Pak se to David. Pak jsme to nechali Davidovi, protože jsme vlastně nestíhali náš. To, co jsme chtěli dělat, tu restauraci, a nechtěli jsme běhat z restaurace do bowlingu a z bowlingu do restaurace, to jsme prostě nechtěli. A ten bowling byl teda primárně ta sportovní aktivita, ten bowling a alkohol a tak dále. S tady tím, s tím alkoholem, a vím, že jak jsem tam třeba chodíval, tak spousta lidí mělo problém s tím, že tam nemohli dát nic k jídlu. Bylo to nějak spojené, že jste měli pizzu? My jsme tam právě, to bylo i tak myšlenka, že prostě my tam můžeme vzít pizzu. No. Jo. To právě byla ta další místo, kde můžeme prodávat naše výrobky. No. Nebylo to pak na úkor těch lidí, co seděli přímo v té restauraci, že jako se nesíhalo kvůli těm lidem, co jsou nahoře? To bylo noční podnik. Přesně tak, noční podnik a hlavně zase bowling je v zimě. Uh-huh. A v zimě je Henry malej, že jo? Uh-huh. Takže v zimě tam, Henry... To bylo o 500 stolech jsme měli u Henryho? Jo, 20 míst. Uh-huh. No, takže my jsme potřebovali v zimě víc pracovat. Uh-huh. A to vlastně bylo místo, kde by se mohli udávat naše produkty v zimě. A v létě se z bowlingu tolik nehraje, že jo? Uh-huh. A ten bowling klub fungoval jenom víkendově, nebo jste ne, každý den. Každý den. Mm-hmm. Pondělí až neděle, prostě každý den. Mm-hmm. Aha. Dobrá. To jste teda provozovali rok, pak se to předali Davidovi Vondráčkovi. To jsme to prodali, no. Vlastně ten náš podíl. No tak on to je jeho dům, že jo, takže... To rodičů, je, nebo no, rodičů, no, no, tak, jako, tak, přesně. No. Tak my jsme vlastně ty své podíly mu nechali a on si to provozoval pak sám. Mm-hmm. Kam jste se posunuli potom? Furt jste měli teda tu restauraci, furt jste měli Henryho. Mm-hmm. Pak 7 roku nikam. My jsme 7 roku byli u Henryho. Uh-huh. A byli jsme tam docela i spokojení. Uh-huh. Nevadila vám ani ta velikost, že jste viděli, že máte plno, že byste se rádi rozrostli o nějaký místa? Jo, určitě. Nebo takový jako tak, limitující. Jo, tak jednou za náma přišel jeden známej, že koupil od města dům a že by se mu tam líbil hotel. Tak samozřejmě týhle z té myšlenky jsme se chytli. Uh-huh. A začali jsme vlastně plánovat, že bychom se přesunuli od toho Henryho do toho hotelu. Uh-huh. Teďka mluvíme o hotelu Jičín. A ten měl být stejně koncepčně postavený jako ten Henry? Ne, zase něco úplně jiného. To byla náhoda, protože jsme přemýšleli o tom, co bychom v Jičíně udělali, aby to mělo spojitost s historií Jičína, aby to bylo český, co je český, aby to bylo český prostě, nebo středoevropský, a aby to mělo nějakou hlavou opatu. A já jsem potkal našeho kamaráda Miloše Starýho a já mu říkal, jakou mám vizi. A on říkal, pojď, já tě vezmu za Kotlíbem. Kotlíb byl tenkrát ředitel muzea. Uh-huh. Tak jsme si za Kotlíbem a já mu tam otevřu dveře a řeknu mu, co vlastně mám v plánu. A on hnedka vyhrkl prusko-rakouská válka. 1866. A já do té doby se o to moc nezajímal, o tu válku. Samozřejmě věděl jsem něco, ale nevěděl jsem úplně detaily. Nebo nevěděl jsem to, co jsem věděl potom. A prusko-rakouská válka. A to byla trefa do černého, protože prusko-rakouská válka je Jičín, střední Evropa, rozhodla o střední Evropě, nejdůležitější, nejvýznamnější válka v 19. století. To bylo přesně to, co tady chybělo. Uh-huh. A z pizzerie, která má kapacitu, přesně jste řekli v zimě, 20 míst, do takhle obrovského objektu. 70. No my jsme se přesunuli do restaurace, která má každý den 70.
Právě. No. Jako věřili jste si, že to zvládnete? Po tom, co jste dělali pizzu v vzdušných troubách, tak jak přeskočit do takového obrovského projektu? My už jsme se zase posunuli, my jsme v té době dělali pizzu v pece, už to měli pec. Ale ty začátky, vezmu to od toho prvního podniku, kde vy jste měl restauraci od Matě, dělali jste zvěřinu, pak jste šli dělat pizzu a pak jste šli koncepčně zase úplně, jako, že se to rozrůstalo fakt jako postupně. Tak nás to gastro baví a my jsme oba z oboru a to gastro je hrozně široký. Jo. A vždycky, když jsme dělali nějaký téma, tak jsme dělali to téma tak, jak má to téma být. A taky samozřejmě odkazem na tu dobu, jo. Jo. Takže když u Matěje frčili bramboráky, tak jsme dělali bramboráky, jo. Matějova hrouda byla nejvyhláčnější jídlo, bylo to vepřová plec a la bažan s bramborákama, jakoby na divoko, jo. A samozřejmě dneska je to jídlo retro, ale tenkrát to bylo prostě jako něco, jo. Takže i v té gastronomii se vlastně někam posouváte a byl to krok dál někam se posunout. Takže jsme teď chtěli potom dělat českou kuchyni, zpět, jako čistě středoevropskou. Středoevropskou. To je českýho. Českýho, nevím, knedlík, omáčka, něco takového. Měme takový v Rakousku. Babičkovským víkendovým. Takový jídla, který budou chutnat hodně turistům, protože ten hotel Jičín byl hodně turisty zaměřený, a Jičíňákům a návštěvníkům Jičína. Tak. Mm-hmm. Ještě se vrátím k Hennemu, ten fungoval i nějaký polední meníčka? Nebo... Ne. My jsme byli hrdí na to, že nemusíme u Hennemu dělat polední menu. Mm-hmm. Tady všechny restaurace udělali a my jsme to nemuseli dělat. My jsme říkali dokonce, že nikdy polední menu dělat nebudeme. Mm-hmm. Tak samozřejmě nás to taky dohnalo, ale my jsme prostě nechtěli dělat takovýhle gastro. Mm-hmm. Dělová koule musel být, nebo hotel Jičín, už asi musel být větší koncept, už více zaměstnanců si pod sebe vzít a tak dále. Chtěli jste furt být zainteresovaný do toho, že furt do toho budete fušovat i na tom place? Vy jste začínali v kuchyni. Zase jeden v kuchyni a druhý na place a další den v obráceně. A takhle jsme to dělali první dva, tři. Než nám nastoupil Milan Košťák. To byl náš vlastně první zaměstnanec, jinak jsme to dělali. Jo, pak jsme se střídali s ním. První kuchař. Milan Košťák, no. Ten vlastně nastoupil po půl roce, takže jsme se pak střídali s ním v kuchyni. Takže už jsme nedělali dlouhý krátký kuchyni, ale už jsme dělali třeba jenom osobní kuchyni a druhý osobní kuchyni. A taky jsme měli první korvek Tomáň, jo. To jsme taky museli naučit. To bylo jako tady, jako váš nebo výčině? Ne, jako úplně celkově, jako prostě první zkušenost s konvektomatem. Prostě do teďka trouby, že jo, takový pánovičky a najednou konvektomat. A stále, a s takovým, to jsme taky nikdy neviděli, že jo. Vemte si, že když my jsme se vyučili, já když jsem se vyučil za komunistů, tak se dělal na černých pánovičkách. Jo, nebyly žádný, nebyla mikrovlnka, ale já když jsem se učil o mikrovlnce, tak nám to kreslili na tabuli, jak to vypadá ta mikrovlnka. Jak to bude jednou vypadat. Tak ona už na západě vypadala, jo. Ale fyzicky jsme ji nikdy neviděli, že jo. Co ten hotelový provoz, ten přece jenom jste asi neměli tak zarytej z té restaurace, kde jste se tam jakože chytli, že takhle to budeme dělat? Tak já to jsem asi ze šikmý zkušenost. Já jsem hnedka původně nastoupil k Otikovi Hajerovi na Šikmou na 2 roky a tam jsem se hodně naučil dělat hotelový provoz a zjistil jsem, že ten kontakt s hostama mám rád a že funguje, takže od té doby vlastně jsem měl v hlavě, že ten hotel je vlastně to, co chci dělat. Byl hnedka ze začátku hotel vyhledávaný jako na ubytování? To byla hrozná sranda. Byla hrozná sranda, my jsme otevřeli tu restauraci. To byl ten první podvodník. Ale my jsme otevřeli restauraci, ještě tam bylo lešení, ještě nebyla hotová fasáda a přišli tam první, bylo to v březnu nějak, skoro března. My jsme chtěli v únoru a dokonce možná na moje narozeniny jsme to chtěli otevřít, ale nepodařilo se to, bylo nějaký 2. 3. březen. A přišli tam první hosti, přišli do té restaurace do dělovky, víte, jak tam vypadalo asi. A řekl, Ježiši Kriste, tady to vypadá, takovej sál, tady nejsou boxy, tady se nám to vůbec nelíbí. To byli Číňáci? To byli Číňáci, no. A my jsme tam s Davidem stáli a řekli, to je průser. Jdeme dělat boxy, co budeme dělat, jak my tady uděláme boxy. Všichni jsou zvyklí, a to byla hala, že jo? No a tady nás budou, oni tady nás poslouchá vedlejší stůl. Jo, rozumíte, to byl zase rok 2002 a zase ještě to nebylo tady většině tak úplně jako otevřený a oni ty první hosti prostě vůbec to nechtěli akceptovat. Tak my jsme se tam jako trápili a ne, za 14 dní nám přijeli první cizinci, Američani, do baráku, který měl ještě lišení, on to byl jako cikánský barák ještě furt zvenku.
přijeli, když viděli ten barák zvenku, tak chtěli utíct. Pak otevřeli dveře a řekli wow. Wow. A vy už jste montovali boxy, jo? Takže jste ještě rozmontovali. A my jsme si říkali, a je to dobře. Udělali jsme to dobře. Udělali jsme to přesně, jak jsme chtěli udělat. A ty lidi se na to zvykli a zvykli se na to místní a návštěvníci a turisti z toho byli úplně hotoví z toho interiéru. A fungovala, dělovka fungovala. Dělovka byla nejúspěšnější restaurace v tomhle kraji, kde jsme byli v top 10 v rámci České republiky. A vařili jsme na Hradě a dělovka byla prostě vynikající koncept a myslím si, že aspoň já teda si myslím, že už nikdy nedosáhnu takového úspěchu jako s dělovkou. Uh-huh. Dělovka byla úžasná. Uh-huh. Začátek, jak jsem říkal, velký projekt. Co investice do toho projektu? Jak jste to vnímali? Byly to nějaké vydělané peníze, které jste si odnesli všechno. Od Henryho? A nebo jste všechny vydělané peníze od Henryho? Všechno. Ale tak my jsme hodně šetřili. Děkuji. Hodně jsme šetřili a vlastně ty peníze, které jsme si našetřili, tak jsme se dali do nového projektu. Uh-huh. Jo? Já jsem měl Fiata Pandu. Z roku 2003. Trabanty už nebyly. Ne, měl jsem pak Fiat Panda. Ale já jsem si nikdy nekoupil nějaký jako hezký auto, protože to bylo až na tom konci to auto. Takže já jsem měl starý auto a peníze jsme šetřili na další projekt. No ale my jsme šli úplně na krev, že jo, v té dělovce tam. Všude jsme šli vždycky na krev, no. Kolega jezdil v Pandě, já jsem měl Fiat Uno v té době asi. Se myslím, to by ukradli, takže pak už jsem jezdil v zimě v lednu na skuteru do práce, protože už nebylo na čem. Takže to bylo takový. Úplně méně, no. No jo, šli jsme úplně jsme šli. Takže samozřejmě vždycky ty začátky jsou těžký, jako když se úplně vydáte a čekáte, že to nějak dopadne. A jak říkal David předtím, první host byl podvodník, který u nás bydlel měsíc a utek nám bez placení. A to jsme se taky museli naučit. Já dneska dokážu, tvrdím, že to podvodníka potnám, když se přijde ubydovat už jakoby na první pohled. A nás to naučilo. Ale začátky byly těžké, ale vydrželi jsme to a pak už to bylo v pohodě. No. Jak to takový podvodník dokáže? Bylo to jako nějaké vaše potenciální nadšení a důvěra vůči těm lidem? Jako, že jste věřili každému, že jste jako do toho byli zapálený, jo? Je tady týpek, ubytuje se tady na měsíc a pak nám zaplatí? Nebo... Tak bylo i. On se ubytoval asi na týden. Pan Karlec se jmenoval. Jo, tak Karlec. To už jsem Karlec. Jo, pan Karlec. Ale myslím, že by dokonce bydel tadyhle pod truskama. Ale to rozvedený. Ale tak třeba já mám ten problém, že mám rád lidi. Uh-huh. Takže primárně jako nikomu ten toho podvodníka nevidím. Každým vidím jakoby to dobrý, vidím, mám prostě nevěřím tomu, že se to může stát, nevěřím tomu. Pak se něco stane, David mi řekne, vidíš, já jsem ti to říkal. Ale já tomu prostě nevěřím tomu. Nevěřím tomu a i když toho podvodníka jakoby dneska už taky odhalím, ale protože to jsou takové indicie, které prostě dělají všichni stejný, ale stejně si neskazím to svoje přesvědčení, že ty lidi mám rád. To znamená, že nebudu nikdy koukat prvotně na toho člověka, že je podvodník. Vždycky na něj budu koukat na to v dobrým, že je to všechno v pořádku, že toho člověka mám rád. A jestli se zklamu jednou ze 100 lidech nebo v tisících, tak stejně mi to nevezme tu ideu toho, že ty lidi mám prostě rád. Kdy jste přišli na to, že to nemůžete dělat jenom vy dva, ale začali jste odcházet pomalu z té kuchyně a přesouvat se do takové ty manažerské pozice, kde asi byste měli být? To je těžký, že? My bychom na to přišli i dřív, ale... Z úsporných... Ne, ale i víte co, jako ty kuchaři... Najít správného člověka je těžký. Těžký najít jakoby kuchaře a je těžký najít v těch směnách, aby to vydrželi to tempo, protože museli vydržet naše tempo a to bylo fakt jakoby těžký. Takže pokud my jsme potkali Milana Košťáka, který je dneska náš společník v Rígru, a ten to s náma vydržel. A my jsme mu pak řekli, výborně Milané, tak my ti nabízíme restauraci, budeš mi s náma novou restauraci. Ale je to fakt těžký, no. Ale zase na druhou stranu jsme měli časem, jsme vždycky nějakého člověka potkali, který s náma šel do toho a byl s náma roky. Takže s náma jsou lidi, kteří jsou třeba s náma 15 let. Koncept toho restaurace a toho hotelu nějak se měnil v průběhu času, anebo jste ho tak otevřeli a tak jste to zachovali, co se týče jídelního lístku všeho? Jídelní lístek jsme asi dokonal, ale to bylo v rámci prostě těch let, jak se vyvíjela ta gastronomie. A co se týče konceptu, tak nám pomáhala s tím paní Utlíbová. S interiérem. S interiérem, takže
Ta interiér vlastně manželka toho ředitele muzea, tak nám vlastně pomohla začátku s tím interiérem, ale jinak jsme byli jako hodně konzervativní, to znamená interiér restaurace jsme neměnili a spíš jsme to jakoby dokonalovali. Dokonalovat. To, co si na tom ty hosti hodně chválili, což samozřejmě nepoznali hosti na restauraci, ale to byly hoteloví hosti, to znamená turisti, ten hotelíčí měl rodinnou atmosféru. Tam ten host se cítil jako doma, ten ubytovaný hlavně, jo, takže proto ten hotel tak dobře fungoval, protože tam to bylo vyloženě o hotelu, o takový tý rodinný atmosféře toho hotelu. A já jsem tam, my jsme to zavřeli samozřejmě, odešli jsme a já jsem si nedávno koukal na ty fotky a řekl jsem si, tak tam to bylo ale hezký. Jo, a jak jsem tam byl tolik let, tak už jsem to pak taky tak nevnímal. Uh-huh. Jako pak na těch fotkách, jak to tam vypadalo, tam opravdu to bylo teplý a ta atmosféra tam byla prostě jiná. Jo, určitě. Kdy jste přišli na to, že potřebujete zaplnit tu restauraci v poledne těma poledníma meníčka, protože jste to nechtěli dělat. Bylo to těžké to zkousnout a přiznat se, že to dělat budete? Ale a nebylo to po té první krizi, ty meníčka? Jsme se furt snažili. Ta restaurace u toho, ta dělová kule byla velká restaurace. Tam zase už museli být minimálně dva obsluhující, spíš tři obsluhující. Teď bylo potřeba, aby to nebylo jako u Henryho, kde byl jeden číšník, v létě dva, ale tady prostě stále museli být dva, někdy tři. A tam bylo potřeba, aby tam byla práce. Tam prostě se muselo jet, museli se jet obědy, museli se jet večeře. A takže to nás donutilo dělat to polední meníčko a samozřejmě to, že jsme cítili, že na ty obědy ty hosti nechodějí. Jo? To nebyla jako ta pizzerie maličká, která se zaplnila hnedka, kde bylo 20 míst, tady bylo 70 míst, plus zahrádka 90 míst. Takže tam bylo 25 lidí, jak to vypadalo, že je prázdno. Půl prázdno, že jo? Jo, tam potřebujeme. Tam, když jsme nedělali z toho obědu, tak prostě jsme řekli, že tak my nic neděláme. Že? Jo? Takže to nás to jakoby donutilo, ale furt jsme se snažili najít čín, mít jakoby tu cenu vyšší, kdy jsme nechtěli jít jako nějakou nízkou cenu. Vždycky jsme říkali, u nás to bude dražší, ale bude to kvalitní. Co na to i čínský lidi, který jste sám na začátku řekl, že chtěli hromadu jídla v těch předchozích restauracích? To jsem také neřekl. Nebo že chtěli velkou pizzu? Ne, to byl ten vývoj od těch 90. Po dnešek. My jsme se všichni vyvinuli. Jo, tak vemte si, že já když jsem jedl poprvé olivu, tak mě rozhodně nechutnala. Jo, připadala mi hnusná. Dneska olivy miluju, když jsem poprvé jedl ústřici, tak mi to připadalo, jako když jsem spouchnul nudli. Jo, když jsem si dal olivový olej na salát, tak mě to připadalo jako umělá hmota. My jsme se museli tím jako projíst všichni. A já, my to pamatujeme od těch 90. hnedka po té revoluci, takže samozřejmě ta gastronomie se vyvinula. A není to o tom, že by tady ty naši hosti z Jičína chtěli něco speciálního nebo velkého nebo maloměstského, to rozhodně ne. Je to prostě, že jsme se vyvinuli. Vyvinuli jsme se v nějaký ty gastronomii, jako jsme se vyvinuli v té společnosti. Jezdili jsme Trabantama, 120kama, dneska jezdíme třeba Octaviema. Jo, takže jsme se prostě nějak jsme se projedli, nějak jsme Jasně. se vyvinuli. Ta otázka byla spíš myšlená, takže tam jste řekl, že ta cena byla vyšší, než na kterou ty lidi asi byli zvyklí. Takže jestli jakože od začátku přišli a řekli, jo, je to v pohodě, je to dobrý, zaplatíme to, a nebo postupem času. Tam jsme si právě jakoby měli jsme tam samozřejmě klientelu, která to akceptovala. Takže to je vyšší cena, zase, že tam je vyšší kvalita, že tam je třeba větší klid, že tam není takovej šrumec. A měli jsme hodně firmní klientelu, že k nám hodně jezdili firmy na takový ty business obědy. Takže my jsme třeba potom dělali i business meníčka. My jsme vložně dělali třeba meníčka za 200 korun, který taky fungovaly. A pivo jsme zdražili kvůli tomu vlastně, aby tam... Jo. My jsme byli jako spíš o tom jídle, než o tom pivu prostě, že... Tom, když jsme my začínali, tak byly hodně hospody, že jste dali jídlo, pivo. My jsme fakt jako chtěli úplně spíš tou cestou k gastronomii, než A na to jsme přišli u Matěje, Takže my jsme držili Matěje a mě jsme narváno, úplně narváno. A nikdo nejed. Tak všichni pili pivo. No to jsme nechtěli. My jsme chtěli přijít na jídlo a k tomu si dali pivo. My jsme nechtěli přijít na pivo. Jo? Takže jsme museli držet pivo. Aby jsme měli hosty. Abyste vyloučili ty pivaře. Nebo aby jsme prostě tam bylo primárně to jídlo. Jo, primárně to jídlo, protože my jsme neměli další místo, chtěli hosti přijít na večeři, sednout se nemohli a bylo to plný pivařů. Restaurace není o pivu, že? No, my jsme nebyli pivnice, my jsme chtěli konkurovat pivnici, my jsme měli restaurace. Jo, takže my jsme museli to pivo zdražit, aby jsme vyloučili ty pivaře, nebo aby si tam ty pivaři nedávali pět piv, ale co bude jenom dvě piva.
a aby tam bylo místo pro lidi, co chtějí říct na jídlo. Uh-huh. Jo? To jsme chtěli, my jsme chtěli vařit, ne točit pivo. Uh-huh. Když jsme u toho piva, vy jste měli novou paku, regionální pivo. Jste měli až potom. Potom později v dělce. Vždycky jsme měli Budvar. Uh-huh. Od začátku, od roku 1994, vždycky jsme tlačili, vždycky jsme byli proti proudu. A vždycky jsme výčině se snažili tlačit. Takže jste nechtěli Plzeň, jo? Přesně tak. To nás hodně tlačili vždycky. No, jakože... Protože Plzeň má každej. Já bych vám chodil, kdybyste měli Plzeň. No, Plzeň má každej, takže my jsme prostě zkoušeli něco jiného. No. Uh-huh. Restaurace není o pivu. Jasně. Jo. Když někdo zavolá na restauraci, do restaurace, já vezmu telefon a první otázka je, jaký máte pivo? Tak asi tam a jako jaký proč chcete jako pivo, jako vy si já budete na večeři a nebo chcete pivo. No, to já tomuhle nerozumím, jo? Jaký máte pivo? Tak jakou máme kuchyni, jak vaříme? Jo, a k tomu si dám skleničku piva nebo si k tomu dám sklenici vína, ale přece jít do restaurace pro to, jaký tam mám pivo, tomu nerozumím. To jdu do pivnice, do pivního baru, ne do restaurace. Ta restaurace na mě působila krásně čistě, ale pro mě jako Jičňák, a kdybych nikdy nevycestoval do jiných restaurací mimo Jičín, tak to bylo takový jakože o level vejš, ať už se to týká obsluhy, servisu toho jídla, jakože lidi chodili ani ne jako v rukavičkách, jako to je u vás, ale jakože ty číšníci vypadali nějak a ta servírky vypadaly jinak. Apelovali jste na tohle, že jste to chtěli mít od úroveň vejš? Myslíte dělovku, jo? Dělovku, teďka se furt bavíme. A nám to nepřipadlo, že to je. Jako jo, samozřejmě jsme se snažili. Tak my jsme to dělali, že se nám tohle nelíbilo. Ale tak... Prostě, když vás někdo obsluhuje, tak byste měl vidět, byste uměl zařadit, kam patří. Jo? Takže my jsme vlastně začali ty košile věcíma logama. Tak jako kuchaři měli Londony s logem. Jo, tak by to vypadalo trošku. Tak protože jsme z oboru a víme, jak ta gastronomie má trošku vypadat, tak jsme chtěli, aby to tak trošku vypadalo. A nějak jsme se tomu chtěli přiblížit nějakému tomu tý lepší gastronomii, ale úplně si ta dělovka měla takový trošku handicap v Jičíně, to, že byla zařazená jako dražší podnik, jako by Nobel podnik. A místní lidi, Jičíňáci, k nám chodili buď na obědy, na ty rychlé obědy, anebo když k nám přišli na večeři, jak to mělo být jako slavnostní. Oni o to očekávali jako něco víc a s tím já jsem hrozně bojoval. Já jsem chtěl, aby to bylo takový jako by normální, aby to nebylo jen to slavnostní, k nám přijdou úplně normálně. Ale bohužel to se mi nám nedařilo, prostě byli jsme jako slavnostní restaurace. Uh-huh. No. Souhlasím, na to asi další otázka. Přes oběd člověk skoro si nesedl. Uh-huh. Od 11 do 2 hodin, i když jsem tam sám šel, tak prostě nebyla skoro šance, bylo to plný. Ale člověk, když šel po té 5., 4. hodině kolem, tak lidu prázdno 1-2 stoly. Bylo to takhle celou dobu? Tam hodně záleželo na obsazenosti hotelu. Jakmile by byl hotel obsazený, tak restaurace byla obsazená. Mm-hmm. Ale to je takový dost, jakože až moc na ten hotel, ale jak jste říkal sám, by se spíš asi jako vám asi líbilo, kdyby tam chodili ty lidi na tu večeři nebo z jiných měst si tam dojeli na tu večeři, než... To tam z jiných měst jako by jezdili, ale my jsme byli schopni ten hotel krásně obsazovat. Mm. My jsme dokonce jednu dobu jsme si třeba pronajmuli celou Paříž. Mm. My jsme měli takových klientů, hlavně před rokem 2008, před krizí, že my jsme opravdu všechno, co bylo v Jičíně, tak jsme prodali. My jsme jakoby neuvěřitelně dokázali jakoby ozaplnit hotel. Akorát jsme s tím trpěli, protože pak všichni jako nám to vyčítali, že nebydlili v tom hotelu. Chtěli samozřejmě všichni byli v hotelu. A chtěli komunikovat s náma, prostě, že tam takovou tu péči nedostali, takže ono se nám to zase vracelo. No. No, všichni chtěli do hotelu. Že jste si pronajímali jiný hotely, potom jo, aby tam byli lidi byli. Jo, takže proto jsme koupili i Rigra, pak jsme koupili třeba i penzion v Ruské ulici, protože my jsme furt potřebovali pokoje, furt měli jsme málo pokojů. Mm-hmm. To samozřejmě potom tou krizí 2008 trošku spadlo. A nikdy se to úplně, jo pak jo, někdy těch 14, 15, to už bylo dobrý, ale do té osmičky nebo devítky to bylo prostě, my jsme mohli mít 3 starty v Jičíně a byly vyplný. A byly vyplný. No. Ale samozřejmě všichni chtěli bydlet v hotelu Jičín a všichni chtěli bydlet u nás, no. Což bohužel nešlo. Jo, takže my jsme říkali, promiňte, máme obsazeno, ale máme tady pro nemu tady další hotel, tam vás ubytujeme. A jak jste to třídili? Bylo to podle toho, kdo dřív si objedá, nebo si lidi mohli nacvakat toho hotelíčení, který byl třeba o 200 dražší? No, ne, my jsme to neměli takhle úplně, ale třeba firmy, které k nám hodně jezdili, tak jsme jim sami řekli, hele, už tady máte velkou skupinu, chcete tuhle skupinu, aby bydlela u nás, anebo bydlela v
Paříži. A oni si sami zvolili, tyhle jsou pro nás důležitý, ty chceme, aby bydleli tady, ty zase trošku méně, ty můžou bydlet tam. Teď i Rieger takhle fungoval, že z Riegeru vlastně k nám chodili na snídaně, z penzionu k nám chodili na snídaně. Jo, takže ty lidi obětovali i trošku pohodlí, jen aby bydleli u nás. Vy jste na začátku říkal, že jste vařili na hradě. Co si pod tím mám představit, že jste jako vzal kuchyň a jel jste na hrad tam vařit, anebo jak to jako bylo? No, do Míčovny přímo. Aha. Míčovny na Pražském hradě, nám se podařil neuvěřitelný úspěch. My jsme zostali v rámci České republiky do top 10 restaurací Mavrerova Grand Restaurantu, což na město 17 000 obyvatel je neuvěřitelný, protože samozřejmě tam jsou restaurace, které jsou obrovský, srovnatelný dneska možná s Restartem, kde je taková velká restaurace, taková kuchyně, ale my jsme proti tomu byli prostě maličký. A nám se podařila neuvěřitelná věc, která už se nám potom nepodařila, ale bylo to super, vařili jsme na hradě, mezi nejlepšíma restauracemi. Mě zajímá to na hradě, no. To byl jako nějaký event, že jste tam dojeli a jeden den jste vařili? My jsme tam předvedli své menu. Uh-huh. V těch 10 restaurací tam předvedli své menu a tam bylo pozvaných, já nevím kolik, 200 hostů, 300 hostů v té Míčovně, já nevím, jestli někdy byl Míčovně, Pražského hradu. Ne. Ty vlastně chodili mezi těma restauracemi, každá ta restaurace tam měla jako pseudostánek, kde se vařilo. Takový food festival na hradě, jo, jakoby. Jo. Ale každá restaurace měla jedno menu. A vlastně ochutnávala to menu a pak tam bylo slavnostní vyhlášení a přidávání těch talířů a dobrý to bylo. Teď nevím, jestli ta fotka je třeba z té doby, ale pamatuju si fotku s Václavem Klausem. To bylo u vás v restauraci? To bylo u nás v restauraci. To bylo u nás v restauraci a vlastně to byla první návštěva prezidenta České republiky po 90 letech oficiální. Ten Jičín navštívil Tomáš Garrigue Masaryk a pak nikdo. Oficiálně nikdo. Až Václav Klaus. A to navštívil Jičín a u nás měli slavnostní oběd. Jak se to vybíralo? To město si to zvolilo, nebo on si to vybral, že to, nebo vy jste někde erudovali na městě kvůli tomu? To určovala samozřejmě za pomocí města ta vláda České republiky, ale prezidentská kancelář. Ale nás nejdřív dali otestovat amerického veleslance, takže nejdřív jsme měli amerického veleslance. A viděli jste o něm, to bylo nějaký... Ostrahou, jako se vším všude, ochranka. Takže nejdřív byl u nás americký veleslanec, takže tomu jsme nejdřív vařili, to dopadlo dobře. A pak jsme měli prezidenta a pak jsme měli spoustu veleslanců. Čínskou, zase amerického, všechno možný. To vaříte s hygienikem zadem. To bylo v době, kdy Jičín hodně navštěvovali takhle veleslanci a Jičín byl hodně in, což třeba teďka posledních 8 let vůbec není, kdo se mi přijede. Ještě mě zajímá jedna věc, nevím, jestli to je třeba pravda, taková fáma, že tenkrát jsem měl Ano šéfe na táčet u vás. Ne. Tak je to fáma. To je dobrý. To by asi nefungovalo. Dva kohouti na jednom smrtišti, to by asi... Nesedli byste si, jo, s panem Polerem? Asi ne. Asi bych to neskousnul. Asi by to ani nemělo smysl, ne? Jako v tu chvíli možná jako pro to nahnání těch lidí na ty večeře. To nevím, tak asi smysl by to bylo, že jsme se třeba něco naučili novýho, to by asi smysl mělo. Ale nevím, jestli... My jsme ten koncept dělovky měli jasně daný, jak jsme to chtěli dělat. A tam jsme jako nechtěli nic změnit, tam to bylo dobrý, ten koncept, jak to fungovalo. Proč teda potom hotel Rieger? Když vám fungovala dělová koule, neměli která pokoje, fungovala restauraci. Neměli jsme pokoje. A ta restaurace byla jenom přidaná hodnota toho, že to bylo barák. Takový nutný zlo. A tam jste teda posadili svého zaměstnance našeho z kuchyně? Našeho šéfkuchaře. Ne, ale předtím tam byl Jára Gregor ještě. To je pravda, než jsme tam měli nájemce. Než jsme tam dali Járu Gregora, kterýho jsme znali už spoustu let. A vlastně mě ten to provozoval, tomu to moc nefungovalo. Ta restaurace byla menší, to bylo jen v tom předku. A tam byly ty boxy, to si pamatuju. Tam byly ty boxy. Lidi chodili kvůli boxům, jo? Ne, to byl zase jiný koncept restaurace, úplně jiný, aby to vypadalo. Zase to dělala paní Kotlíbová. Bylo to hezké, ale bylo to malý. Protože do toho boxu si sedli dva, ale on byl třeba pro 6 nebo pro 8. Takže to byl problém. Tam nebyla taková ta zadní část? Ne, to jsme udělali až potom. Až pro Milana vlastně. Pizzeria Henry skončila souběžně s tím, nebo předtím už? Skončila, než jsme šli do dělovky. Než jste šli do dělovky. Tak my jsme ji předali. Henryho jsme předali. Ne, jen tu firmu jsme prodali, ale Henryho jsme
No, jo, takhle. No, no jasně. No, tu firmu jsme asi prodali, jsme ji prodali vlastně Járovi Gregorovi a Standovi Kroutilovi a odešli jsme do dělovky do hotelu Jičín. Šli jste teda do toho Rígra s tím, že tam bude pizzerie kvůli tomu, že třeba ten Henry fungoval a v té době už jste teda tu pizzu nedělali a chtěli jste ji jakože obnovit? Aby jsme zase měli jinou restauraci, než máme teďka, že jo? Abyste si nekonkurovali. No, přesně, aby jsme, ta Rieger měla být pro mladý a ta dělovka byla spíš pro takovou tu střední věkovou hranici. Aby to bylo prostě, aby jsme byli odlišní, aby jsme neměli dvě stejné restaurace. Ještě k hotelu Jičín. Vy jste říkali, že jste přišli s rozvozama do Jičína. Proč třeba hotel Jičín nikdy nerozvážel jakože obědy? Nebo jídla? Nechtěli jste tenhle ten koncept? Bylo to něco víc? Ale my jsme to k těm klukům ani nechtěli udělat. My jsme se nějak domluvili. Jára měl vlastně Henryho, ale nevím, jestli to jmenovalo furt Henry. Myslím, že jo, že měl u Henryho se stanu, že to bylo. A my jsme měli za 7 let toho rozvozu dost. Já jsem furt slyšel telefony, protože my jsme ty telefony brali v kuchyni a 7 roků mám furt drčeli telefony a já už jsem nechtěl slyšet telefony. Takže my jsme vlastně utekli od telefonu ke klasické restauraci. Nechtěli jsme dělat nějaký rozvoz. Mm-hmm. Rozvoz je nutný zlo, my že dneska děláme rozvoz jenom kvůli covidu, to bychom jinak rozvoz nedělali, jíst z umělý hmoty, to prostě není gastronomie. Tak ta pizza se ještě dá z té Jasně, krabice. Ale my vaříme všechno, že jo, dneska, no, to je hrozný, je to hrozný. V tom Rígru jste nějak byli tam zainteresovaní, anebo se to předali a ať se o to stará teda ten člověk, který jste tam měli? My jsme mu vybudovali tu restauraci no, a pronajmuli jsme to. Takže jsme mu samozřejmě pomáhali, když byl nějaký problém. Jo, byl to kamarád. Takže tam pohodlně jsme si navzájem pomáhali. A on si mohl konceptně tu restauraci víc, jak chtěl? Jo, přesně tak. Jo. Tak no. Že jenom prostor byl váš a on si prostě provozoval restauraci. Jo. Okay. Asi se dostáváme do toho času, že proč konec v dělový kouli? Tak to, o tom jsme mluvili celou dobu. Dělová koule byla dělaná pro turisty. Takže kvůli covidu. Turisti přestali jezdit. A my jsme chtěli mezi tím koupili dům v Ruské ulici, protože jsme furt zoufale hledali ubytovací prostory, potřebovali jsme pokoje. A v Ruské ulici jsme otevřeli diskotéku. To ani nevím, jestli víte. No, říkal jste mi to nahoře, ale jinak jsem to nevěděl. Spotbar vlastně to byl první klub v Jičíně. Ruská 200 byla hrozně vyhlášená. A diskotéka, dokonce MKO chtělo zavírat jako kvůli nám. My jsme byli neuvěřitelně asi 2 roky nebo 3 roky, to fungovalo úplně famózně. Vím, že kluci házenkáři říkali, že tam tenkrát jako chodili do Ruský, takže vím o tom. Ruská fungovala neuvěřitelně, dokonce jsme tenkrát říkali, no tak my se na to už to gastro dělat nebudeme, to nemá cenu, když ta diskotéka funguje takhle. Naštěstí jsme do toho nešli, ale zkusili jsme si diskotéku a fungovala vynikající způsobem. Takže že se to dneska nedokáže uchytit jako určitou lemku třeba tady. Ale my ji rekonstruovali, předělali, to asi byla chyba a už se pak nechytla. A dneska už to máme úplně jiný záměr, nebudu to asi naše, takže my dneska vlastně ji celou pronajímáme a jsme takhle spokojení, že s tím nemáme žádnou starost. Ale vyzkoušeli jsme si i diskotéku a ty pokoje nahoře, hlavně se potřebovali ty pokoje. Což zase byl problém, protože diskotéka a pokoje se to trošku se to tam potkávalo a ty hosti si stěžovali, tam je hluk. Já jsem tomu nevěřil, tak jsem tam chtěl taky vyspat, abych to zjistil, teda, jestli tam ten hluk je nebo není. Jenomže já nic neslyším v noci, takže já jsem nic neslyšel, takže jsem tam dokázal posoudit. Ale bylo to dobrý koncept a ta diskoteka byla krásná. Byly tam komiksy nakreslené na stěnách a fakt jsme to vymazali. Jak dlouho to fungovalo? Asi 3 roky. Asi tři roky. Ale výborně to fungovalo, výborně. Pojďme teda zpátky k tomu hotelu Jičín. Není to škoda to zavřít kvůli nějaký věci, která nikdo neví, jak dopadne, když ten koncept fungoval, jak dlouho fungoval? 17 let. 17 let zahodit kvůli tomu. Ale my jsme to nezahodili, my jsme to takhle měli vymyšlený. Takže to není kvůli covidu. Jako covid nám v tom pomohl. Covid nám to pomohl jakoby udělat ten poslední klíček, ale my jsme už od roku 2010 jsme věděli, že v dělovce nebudeme. Když jsme koupili hotel Start v roce 2010 od města. To už bylo rok 2010, dlouho se to táhne. Tak my jsme tou koupí toho hotelu Start jsme přesně věděli, že tady si vybudujeme svůj podnik a z dělovky odejdeme. Nechceme stát na dvou místech, na dvou
A i ta dělovka nám byla malá. A byla nám už ta dělovka malá, už tam byla zase malá. A chtěli jsme, no. Pak už cestovky a my jsme prostě nemohli, jo, protože autobus, když ubytováváte do dvou hotelů menších, tak prostě oni nechtějí, že jo, jako ta cestovka to nechce, ty lidi to neakceptují, jsou z toho problémy, takže my jsme chtěli jako o level zase vejš. Posunout se. Mluvíte primárně o tom ubytování, takže se z té restaurační to stalo asi teda to ubytovací zařízení, ten primární biznis? Nebo to bylo jedno ne, z druhým? Ne, dělovka byla postavená hlavně na té restauraci, na tom domácím přístupu. To jo, ale pak, že vám byla malá kvůli tomu, že přijeli dva autobusy a nebylo jich kde ubytovat. No. Takže pak jako to přešlo pomalu do toho ubytovat. Do té myšlenky se rozšířit a něco lepšího. Ale my jsme hoteliéři, hlavně. Hoteliéři. Takže celý koncept chcete obsáhnout. Prostě. Takže my pro nás je, samozřejmě restaurace je pro nás hodně důležitá, ale první místo má hotel. Prostě hotel je pro nás číslo jedna, takže my musíme zaplnit hotel, a když máme zaplněný hotel, tak máme zaplněnou restauraci. Bez jakýchkoliv jiných vlivů, jo? Protože mít jenom restauraci je hrozně těžký, tak sami víte, jak je těžký mít restauraci, aby se uživala restaurace, to je prostě těžký. Jo? Stojí to spoustu úsilí. Když zaplníte hotel, tak máte restauraci plnou. Zadarmo. Bez úsilí. To je úplně jiná práce. Úplně něco jiného. Úplně jiná gastronomie. Rozumím. Jo? To je prostě daleko jednodušší. Takže my proto máme teďka velký hotel s tím, že máme i restaurace, která funguje, která je krásná, ale my se staráme hlavně o ten hotel. Mm-hmm. Hlavně o ten hotel. Aby ten hotel byl plný. V roce 2010 ten objekt tam vypadal úplně jinak. Já, když jsem tam tenkrát procházel ty pokoje, tak to bylo hrůzo strašný. Věřili jste tomu, že to zvládnete předělat tak, jak chcete za těch let? My jsme vůbec do toho hotelu původně jít nechtěli. Město, tady přijeli nějaký Američani. Nevím, jestli znáte příběh o Američanů, který kupovali Karlštejn za korunu po válce. Ne? To je takový story, že přijeli podvodníci z Ameriky a kupovali Karlštejn za korunu. On Karlec, jo? Přijel. A do Číny přijeli podvodníci z Ameriky a kupovali tady kasárna a hotel za korunu. Že tady vybudou obrovský hospic, obrovský parkoviště pro 1000 aut, cinema, sportovní haly, prostě jako miliardy dolarů, to nainvestujou, město jim to dá všechno za korunu. Ty lidi u nás bydleli. A my jsme je denně potkávali, bavili jsme se dělovce s nima, dělovce. A my jsme poznali, že to jsou podvodníci. A my jsme na to město šli a říkali jsme, hele, to nejsou lidi, kteří mají peníze. My je vidíme denně, my to prostě víme, že nemají peníze. Oni prostě, to jsou podvodníci. Město nám nevěřilo. Nevěřilo, myslelo si, že to prostě ten projekt dopadne, město vidělo, že tady bude se investovat spousta peněz a že to bude pro město dobrý, ale my jsme jim od začátku říkali, že to tak nebude. Nakonec to splasklo to a opravdu to nic nebylo, byli to podvodníci. A my jsme si říkali, no když takový lidi můžou kupovat start, tak proč bychom to nešli my. Takže to byl ten popud toho, že vlastně, když jsme viděli tyhle ty Čecho-Američany, tak jsme do toho hotelu šli, ale samozřejmě ani zdaleka jsme netušili, do čeho jdeme. Ten barák byl totálně devastovaný, totálně špatně postavený, všechno špatně tam bylo, všechno špatně. A tak museli jste si ho projít, než jste ho koupili. To jo, ale no, tak člověk to nepozná. Nejsme z oboru, že jo? Dokud do toho nekopnete, my jsme podepsali kupní smlouvu, jednak jsme šli do nějaký dražby, takže jsme samozřejmě ho vydražili podepsali kupní smlouvu a než jsme to převzali, tak nám tam ukradli topení za 300 tisíc, nějaký bezdomovci. A takže ten hotel byl půl roku, to bylo zrovna v zimě, bez topení, takže tam se nadělala ještě škoda v zimě. Chtěl rozbrzat všechno. No, takže my jsme prvních rok jsme jenom bourali. My jsme vlastně ten hotel start celý klofali. A rekonstrukce začala kdy teda? V roce 2010. Respektive v roce 2010 jsme to koupili na podzim. A začali jsme dělat rekonstrukci vlastně na podzim a dělali jsme ji vlastně celou zimu a celý rok další. Ty jsi říkal nějaký další barvo, tam v tom je zainteresovaných víc lidí, jo? Tak my jsme hledali stavebního inženýra a pak jsme hledali investory. To je velký projekt. Takže my jsme přišli s nápadem a s objektem a potřebovali jsme někoho, kdo nám poradí stavebně, protože to je velký sousto, a někoho, kdo nám pomůže finančně. Ale správa hotelu a restaurace jste si chtěli nechat na sobě? No určitě. Vy jste měli, asi tu kauzu každý zná, že do jak dlouhé doby se to muselo nějak opravit, tam byly nějaké problémy s městem, je to tak?
Jak to vznikalo, jako ta domluva s tím městem, že to do nějaký doby musíte udělat, nemusíte udělat? No a hlavně já bych řekl v první řadě, že vlastně město bylo vůbec rádo, že se to zbavilo, že tu budovu nikdo nechtěl. V té době prostě bylo výběrový řízení a nikdo se to nepřihlásil, my jsme vlastně bylo do dneška neprodali. Jediný. Oni by to, jo, ne, to byla investice, každý za to věděl šílenou investici, jo. On by to do toho nikdo nešel. A zase my jsme takový nadšenci a patrioti, tak jsme do toho prostě šli, řekli jsme, hele, aspoň tady po nás něco zbyde. No. A když jsme ten dům kupovali, tak nám zase to by to tleskalo. Jakože děkujou. Jakože děkujou, že nešli takovýhle blázny. Když o tom mluvíte, zeptám, nemusíte mi odpovídat, ta cifra byla někde veřejná? Nebo to byla veřejná, ano. To bylo 12 milionů. 12 milionů za ten objekt, polo rozpadlý. Co se vlastně stejně muselo zbourat. A nechali se jenom obvodový zdi. Jo. Takže to bylo za místo 12 milionů. Tak my jsme tam viděli tu budoucnost. Jo? Měli jsme udělanou nějakou predikci, jak by to mohlo fungovat. Samozřejmě se netušili, ta predikce se trojnásobí. Jo? Takže a taky jsme si mysleli, že dosáhneme nějakou dotaci, na žádnou jsme nedosáhli. Takže jsme to stavili bez dotace, ale díky tomu, že jsme vlastně získali investory, tak jsme pak získali banku. Bez těch investorů bychom nezískali banku, protože samozřejmě banky úplně se nehrnou na půjčování hotelů a restaurací. Můžeme si teda osvětit nějak takový ten, jak to bylo s tím městem, jak dlouho jste to stavět měli, jak dlouho se to stavilo, proč se to tam tak byla tam, takhle řešilo? Byla tam nějaká naše naivita, protože jsme šli poprvé takhle velkého projektu a kdybychom před tý koupě řekli městu, že tam nepodepíšem termín, tak bychom ho prostě nepodepsali. Ale my jsme byli v nějaké euforii, jak to dobře půjde, měli jsme přislíbené tu dotaci. Takže my jsme věřili tomu, že to postavíme za nějaký 2-4 roky. My jsme tomu opravdu věřili. To bylo dohodnutý, teda podepsaný 4 ano, roky. Ano, od roce 2010 se řeklo, že 2014 ano, to otevře. Ano. Tam to bylo podmíněno ani ne otevření hotelu, ale restaurací, že? Restaurací a pak hotelu, no. Pak se to posunulo o 2 roky, pak ještě o rok. A měli jsme to otevřít nakonec v dubnu roku 2018. Uh-huh. Otevřeli jsme to v červnu 2018. Uh-huh. Takže jsme to otevřeli asi o 2 měsíce po posledním dodatku. Uh-huh. No. A tam ještě teďka jsou teda nějaký ty dohody s tím městem? Dohody tam nejsou, my jsme se dohodli. My jsme samozřejmě, já furt čekám, že přijde město a poděkuje nám. Jo, furt čekám na to, kdy představitelé města přijdou a řeknou, kluci, dobrý, jako dobrý. Ale to se bohužel nestalo, no. To se bohužel nestalo. A už tam byli někdy na jídle nebo něco? Jo, určitě. Ještě nám nepoděkovali, ale. Ale já si myslím, že se to někdy dočkáme. Zase teda jiná restaurace, jiný hotel, koncepčně zase jste šli za tou paní. Ne, tady už to bylo o architektech, to už bylo veliký, to bylo úplně jiný, než jsme byli. My jsme asi v roce 2016, 17 spíš, už jsme byli fakt jako zoufalí, tak jsme se domluvili, že já zůstanu v Dělovce a David půjde na start. Jo, já se zavřu do Dělovky, budu tam sám. A David se odstěhuje na start, na stavbu, a začne tam potom dupat a bude dělat tu rekonstrukci. Takže my jsme se vlastně 2017 rozdělili. A David byl na startu. A já jsem, on trpěl na startu, já jsem trpěl v Dělovce. Tak jste mohli taky dlouhej, krátkej si dát. Jako... No, to jsme měli... To byly spíš furt jenom dlouhej, to bylo. Nepředržitej. A už v tom teda roce 2017, nebo když jste říkali, jste se rozdělili, už jste věděli, že teda ta Dělovka, až se dostaví start, tak Dělovka prostě to se předává. To jsme úplně nevěděli. No, my jsme samozřejmě věděli, že se... Oba dva jsme viděli budoucnost ve startu. Naše budoucnost byl start. Co bude s Dělovkou, jestli Dělovku budeme řídit na dálku, jestli tam budeme mít dalšího našeho Milana, dalšího takového kuchaře, který máme, a který mu tu restauraci předáme. Dokonce jsme to tak měli i vymyšlený, že bychom si tam nechali jednoho kuchaře, kterým bychom to předali, pomáhali bychom mu na dálku, ale my jsme viděli budoucnost na startu, po začátku. Takhle velký projekt, prostě to bychom do toho nešli, kdybychom nevěděli. Už pro sebe, no. Jasně, dělali jsme si to pro sebe, no. Pokud přijde zákazník do té restaurace nebo do toho hotelu, převážně asi do restaurace, že těch ubytovaných, si myslím, Číňáků tam není moc, myslím si, že nevidí jako to, co všechno jako v tom hotelu, no, v tom objektu je, že jako nějaký spodní prostory a tak dále. Můžete jako teda říct, co všechno je obsahem toho prostoru? Ale on to uvidí, protože když přijde návštěvník z Číny,
A tak ten návštěvník může jít k nám do wellness, může jít k nám na tajskou masáž, může se, teďka doděláváme 11. patře restauraci, bude moct k nám do restaurace do 11. patra, asi nepojde na pokoj, co by tam dělal na tom pokoji. Ale v takový ty jiný prostory, prostory vidí úplně bez problémů, my jsme dokonce, ale já bych se ještě vrátil, proč jsme zavřeli, než jsme vlastně zavřeli ten hotel, hotel Jičín, ano. Tak co nás tomu vlastně vedlo, aby jsme ten hotel Jičín úplně už opustili. Ano. A my jsme otevřeli start, David byl na startu, v provozu už, já jsem byl v provozu na Dělovce a jeli jsme teďka dva souběžné provozy, co už bylo trošku peklo. Protože sice koncepčně jsme byli trošku jinde, ale tam měli prázdno, já jsem měl plno. A já jsem ty hosty od sebe poslal do startu. Oni se mi už nevrátili. Já jsem byl naštvaný, že jo. Ty Dělovce. Říkal jsem, no do prčic, tak oni mi ze startu budou brát lidi z Dělovky a to bude prázdno, oni tam bude plno. Jo? Takže celá ta vlna těch hostů z té Dělovky a hlavně z hotelu Jičín, vlastně, který jsem poslal na start, protože jsem měl plno, tak už se mi nevrátila. Takže my jsme začali plně hotel start a Dělovka byla prázdnější a prázdnější, hotel Jičín byl prázdnější a prázdnější. Mm-hmm. Můžu jenom do nás. Není to ve finále jedno, kde ten host utratí peníze, když oba dva podniky jsou vaše? Není to jedno. Sice jsou oba dva naše, ale máme rozdělený, ekonomika rozdělená, každý ten barák se musí uživit. Není možný, aby jeden participoval na druhém, jo? Musíme prostě, každý jsme se museli uživit. Měli jsme tým lidí na Dělovce, tým lidí nebo na hotelu Jičín, tým lidí na startu, všem jsme museli dát vyplaty. Takže to úplně jedno není. Samozřejmě, když jsme plní, tak jo, tak si pomáháme hodně, nebo se normálně pomáháme. Ale já jsem na té Dělovce viděl, což ten David na tom startu taky třeba viděl a neviděl to v tom mým zoufalství, že vlastně ten start je lepší, ta Dělovka. A že ty lidi se mi už vracet nebudou. Tak už jsme už začali diskutovat v té době, že vlastně jako budeme to muset nějak utlumit a já na ten start budu muset jít. A protože ta Dělovka přestala mít jakoby budoucnost. Do toho přišel ten covid. Do toho přišel covid. A začaly nám rušit ty rezervace, ty lidi. Na tý Dělovce, ty cizinci. A přece jenom ten hotel Jičín, ta Dělovka bez těch cizinců a bez těch turistů byla úplně zabitá. Úplně zabitá. Ten nemůže žít z polodního menu. Žádná restaurace nemůže žít z polodního menu. No takže to byl ten poslední kapka, poslední kruček, abych se z té Dělovky zvedl a odešel do toho startu. A tím jsme ten hotel Jičín opustili. Bylo tam nějaký vaše, že vás to mrzí nebo ne, jako ten hotel Jičín opouštět, nebo jste už byl nadšený do toho restartu, že jste převážně jako tam pro mě, že už jsem byl jako ty dva roky na startu, tak to bylo prostě strašně jednoduchý, protože já jsem vlastně z toho nového hotelu, z té nové restaurace přišel vždycky do té Dělovky a všechno mi to přišlo jako retro strašně, jo. Že tam už se fakt jako na všem docela hodně jsme se zamýšleli, je to postavený, jsem se hodně dobře. Ale Honza ten to měl těžký, jo. Ten tam byl furt v té Dělovce a nechtělo jsem, to byla srdcovka taková, jo. No, takže že jaká nostalgie, jako jsi tam nevyvolala, nebo že jste jako si říkal, ty jo, tak já nevím, jestli to chci pustit, jako teď tam nebudu chodit a tak dále. Jasně, no, ale hlavně ty Dělovce ještě to fungovalo tak, že pochopitelně Dělovka měla asi 17 zaměstnanců, start 40, tak pochopitelně jsem mi úplně do té fabriky, samozřejmě jako chtělo, ale jako chtěl jsem třeba na té Dělovce chtěl chvilku bejt a nebo tam ještě něco odpracovat a ten covid rozhod, to úplně rozhod a já jsem prostě věděl, že už to doba je špatný. Takže jak přišel první covid, tak jsem okamžitě Dělovku jsme jako zavřeli. Protože já jsem viděl už v tom prvním covidu, že už se to prostě nezmátoří, že to bude ten rok špatný. A měli jsme velký štěstí, že jsme to udělali. Kdyby jsme projeli ještě víc finančních prostředků, než jsme projeli. Kdyby jsme to drželi. Otevření restaurace La Favorita. Mě se zajímá ještě, co se týče zaměstnanců. Šli jste úplně na čisto, že jste si nabrali nový lidi tam, nebo jste si vytáhli nějaký lidi od sebe? Dáhli jsme z té Dělovky, ty dobrý lidi jsme vytáhli z té Dělovky. No. No hlavně, když jsme tu Dělovku zavřeli, ale když jsme vlastně tu restauraci otvírali z začátku, tak jsme si hodně nabírali nový. My jsme hlavně, Dělovka v tom roce 2018 nebo 2019, když šlapala nejvíc, jako když fakt jela na 100%, tak už jsme si nabrali toho personálu víc. Tam jsme si je ještě jakoby tam dolíval. Jsme si vlastně rok jsme si je školili nějak tak, připravili jsme na ten provoz do toho startu. Jste se nezeptal, proč se to jmenuje La Favorita Restart? To jsem se chtěl dostat. Restart mě asi došlo, že ten hotel se jmenoval Start a chtěli jste ho znovu nastartovat. Takže jenom potvrďte, jestli to tak je. Přemýšleli jsme, jak se bude jmenovat, no.
Ale ten, myslím, že ten název hotelu Start je tak jakože dlouholetě zarytej tady, že prostě by bylo blbý tomu dát, já nevím, vrtulník název, jo, že. A La Favorita, to mě zajímá, protože vevnitř interiér je tam kolo, je tam Favorita asi. Je tam několik kol, 4 kola. Tak, a je tam i motorka třeba. To mi k tý tam několik motorek. No, to mi jako k té Favoritě moc nejde. Teď už tam je Fiat 500. Starý. My máme rádi retro. Aha. A plus, jestli můžu říct, já když jsem tam přišel poprvé, na mě vůči tomu, co jste měli předtím, na co jsem byl zvyklý, působil ten prostor hrozně chladně, hrozně čistě, nebyl jsem na to zvyklý, tam jste měli spoustu, já nevím, byl tam člověk v brnění, no, nebyl tam ten člověk, ale bylo tam to brnění, vitrinka, lidi u sebe a tak dále, a tohle to bylo takový roztáhlý, dvě patra hrozně chladný. Úplně jiný, to jsme přesně chtěli. A zas my jsme vybudovali restauraci, která je součástí sportovního zařízení. Favorit je italský název, to znamená oblíbený. La Favorita je nejoblíbenější. Favorit bylo kolo v Československu, Favorit bylo auto v Československu. My máme rádi retro. Tak jsme to společně dohromady. Dali jsme tam ten sport, to kolo Favorit, dali jsme tam Favorita tu Škodovku, to sportovní všechno, co to bylo, a zároveň jsme dali tu Itálii. To La Favorita. Takže jsme vlastně spojili ten italský název s tím českým retrem. A máme to vyzdobený, až je tam pouštíme starý filmy o Jičínu, to se si možná všimnul. Je tam pouštíme vlastně filmy z přelomu století. Takže zase patrioti, zase na Jičín, na sport, protože jsme tam se sportem, a do toho ten italský název. Ještě ty obrázky to máme. No, těch máme sportovců. A starý obrázky Jičína, co jsme zase takový, do moderního interiéru jsme dali retro. To promítání, patří to do té restaurace takhle, jako do něčeho takového? Ta restaurace nemá okna. No. Jo, ona nemá okna, ona má vlastně jenom tu vitrínu, tu výlohu. Ty okna tam nejsou, takže my jsme potřebovali něco ještě oživit, vlastně, na co ty lidi budou se moc dívat. No. Takže proto ten nápad vlastně té projekce. My jsme to viděli v Praze, v jedné restauraci, hrozně se nám to líbilo. A my jsme právě přemýšleli o tom, jak udělat to patro, co jsme taky viděli v té restauraci. A v té restauraci pouštějí nějaký filmy o samorojích. Ty blbosti, ale všichni na to čumějí. Podřezávali a jedli u toho. A my jsme říkali, že tam pustíme nějaký filmy vojíčně. Pomohl nám hodně pan Wolf s tím. A vůbec spousta známých, když jsme se takhle zeptali, tak nám pomohla. A to byste koukal, co to zase dělá s těma návštěvníkama a s těma turistama. Oni na to normálně koukají. A kolikrát přestanou i u toho stolu jako spolu povídat a koukají, co na těch obrázkách. No hlavně, aby nepřestali jíst, jako to zase by bylo kontraproduktivní učivat. A stalo se nám, kolikrát tam přišel někdo fakt jako starý a úplně se mu rozdářili očička, protože on to poznával. Některé ty místa, které už většině nejsou. Jo. Takže to se nám hodně líbí, tohle z toho. A zase je to starý prvek do moderního interiéru. Do té kuchyně je tak nějak jako lehce vidět z té restaurace. To taky bylo cílem, že jste chtěli zákazníkovi dát šanci tak vidět toho jídla, jak se vyrábí. My jsme chtěli i víc, ale my jsme byli zvyklí z té dělovky vlastně. Jste šel do dělovky, jak byli vždycky do kuchyně otevřený dveře, jo? Protože my jsme se neměli za co stýdět v té dělovce. Tam jediný problém bylo sedět u toho stolu u té kuchyně, protože pak jako člověk načichnul. A nebo dveře ho tam praštili. Ale to, ale my jsme chtěli tu kuchyň i víc otevřenou a ono to stejně nešlo. Jo, ale určitě to je takový trend posledních let, otevřená kuchyně. Kuchaři jsou dneska celebrity. Jo, takže kuchař, který umí vařit, tak prostě ať je vidět, ať se ukazuje. Jo, je na něho hezký pohled. Proto máme třeba pizzaře, který taky je vidět, který dokonce by měl jako první zdravit ty hosty. Takový to všechno otevřený, aby ty hosti viděli, jak tam pracujeme. Ohledně toho pizzaře, já když pamatuju starý hotel Start, tak ten pizzař taky byl hozený do té restaurace. Zádu byl tak. No. Byla to taky myšlenka, jestli to věděli, anebo jste ho jen tak chtěli prostě vědět, dát venku. My spíš, že i tu pizzu jsme jeli od začátku, jo, takže jsme k tomu furt takový, máme jako i vztah. Jo, ale ten pecař chtěl být venku, my jsme ho chtěli mít u toho vchodu, aby jako byl první, kdo přivítá toho hosta. Jo? Protože kolikrát i Číňci třeba lítají nebo nejsou tam a ten pecař prostě je první, vidí toho hosta a může ho jako přivítat. Prostě to teda stíhá. A záměr byl asi i ty děti, jo? Máte tam hezký bazén, prostě je to takový... Na tu pizzu, jo? Ale zároveň to je hezký na toho pecaře koukat, když dělá. Asi jako malej státu jsem chodil na pohár, tam třeba jo, volejbalem jsem tam měli soustředění, takže furt jako... Ta migrace těch dětí tam je velká. Než přišly takové věci jako covid, jak obsazenost hotelu, když jste říkali, že ve všech vašich jiných hotelech, jako hotel Dělová koule a tak dále, jste měli
furt plno. Hmm. Bylo to s restartem hnedka od začátku taky? Ne. Byl tam nějaký pozvolný náběh. Tak samozřejmě už to nebylo. Už ten rok 2018 to už nebylo takový, jako třeba v roce 2010 jsme ten start kupovali. Jo? Tam ta krize, nebo 2009, když ještě prostě ta krize úplně nedobíhala do České republiky, ona byla spíš 2011-2012 ta krize tady u nás. A chvilku nám to trvalo, než ten start se začal plnit. Ale hodně se naplnil těma hostama z dělovky právě, který už se nevrátili a z toho hotelu Čín. Ale právě když přišel covid, tak ten hotel start byl úplně narvaný. Uh-huh. Což byl velký problém pro nás, protože byly domluvené akce, eventy, rauty, spoustu ubytování a do toho nám přišel ten covid. Když se ten hotel vlastně rozjel. Já když se odkážu na jeden článek, který jsem četl z loňského roku, tak vy tam vykazujete, nebo jste říkal, nějaký ztráty zhruba 3,5 milionu. K dnešnímu dni, kdyby se to mělo spočíst, je to třeba dvojnásobná, trojnásobná částka. Nám ta křivka šla takhle nahoru, fakt, jako my jsme stoupali úplně, to byly čísla. Honza mi pak volal z dělovky, jak to, že máte takovou tržbu, protože nám to šlo fakt takhle nahoru. Jo. Ne, vemte si, že tržby jsou dneska legální, jako všechno je jako přiznaný, je EET, všechno vidíte, takže my jsme přišli prakticky 3 miliony měsíčně, jo. Takže ty ztráty byly obrovský. Myslím, COVID je teda 10 měsíců, takže nějakých 30 milionů jako odhadem. Tak no. Jo, to je prostě obrovský malér. S tím, když vezmeme, že ta restaurace nebo ten celý objekt neměl moc šanci na to si vydělat po tom otevření asi, nebo já nevím, jak dlouho to fungovalo třeba v plném rozsahu. Myslíte po covidu? No, ne, když jste otevírali 2018, no. Tak to běželo kolik? Rok a půl? Rok a půl. Při tom poslední rok, poslední půl rok už jakoby běžel dobře ten hotel. Jo, a když vezmu počáteční investice, od roku 2010 jste do toho sypali peníze, pak nějaký rok a půl nádech a pak prostě zavření a teď, když si vezmeme ztráta 30 milionů za poslední rok a půl, máte do toho furt chuť? Chcete, těšíte se, až se to znovu otevře? A nebo už jste k tomu, jakože po té době, co spolu 25 let pracujete, nějak jako teďka jste tak jako skeptický vůči tomu? Máme chuť. My se hrozně těšíme, až budeme pracovat. Furt jako ty lidi, máme telefonáty, nás podporují z celé republiky, vlastně máme známý, kteří nám jezdili do toho hotelu, tím teď jezdí na start. Oni ty covidy byly teďka tři, ale když byl ten první covid, samozřejmě to se úplně nevědělo, co bude, to byl ten asi úplně největší průser, byl první covid, protože jsme šli do něčeho neznámého, tak nám volali hosti, pan Barton z Brna nevolal, chcete poslat nějaký peníze? Říkám, ne, já vám pošlu nějaký peníze, já si přeplatím pobyt u vás, já vás nějak podpořím. To pak člověk normálně jako mu takhle slzy, protože to bylo jako neuvěřitelný, že a byli takovýhle hosti, kteří prostě vám řekli, já vám pošlu nějaký peníze. Jo, tak to bylo hezký. Nebo to bylo u druhého covidu. Měl rezervaci nějaký voják, měl rezervaci ubytování. Přišel druhý covid, jo. On ten pobyt zrušil, už to měl zaplacený a řekl, že si ty peníze necháme. To jsou takové věci, které jako vás prostě dojmou. Jo? Pak jako víte, že ta práce má nějaký smysl, že prostě děláte něco, co ty lidi ocenějí a co má nějakou perspektivu. A nás ta práce baví, tam je největší. Problém je, že nás ta práce baví. Že mě prostě neobtěžuje dělat tu práci. Já když jsem v té práci, tak nejsem v práci. Já dělám to, co mě baví. Je klasická restaurace, která je nahoře, která je teda vidět, když si přijdu jako sednu jako zákazník. Pak máte ještě jednu restauraci dole ve spodních patrech, je to tak? Nebo ne, tam máme akorát kuchyni. Kuchyni. Tak, nemyslím, tak pardon, já jsem řekl restauraci, ale jsem kuchyni. A to je, v čem se liší ty kuchyně? Ve velikosti. Jasně, ale jakože dělají stejný jídla, nebo ta kuchyň prostě vozíte někam jinam, nebo? Tam to bylo myšlení, takže vlastně ta vrchní kuchyň, ta v tom přízemí, co jdete u toho pizzaře, tak ta by měla sloužit primárně pro tu restauraci. Ale kartová. Ale za tou restaurací je ohromný sál vlastně. Takže v momentě, když tam budou nějaký... Který byl původně kongresový sál. Nebo rauty, tak ta spodní kuchyň by měla pomoct vlastně tyhle tý vrchní a... Navářet velký porce. Navářit a zastřešit. Plus ještě jedna věc je, já už několik let chodím tady po základních školách, protože já jsem vyučený kuchař číšník. Jsem o to hrdý, že jsem vyučený kuchař číšník. A přesvědčuji děti, aby chodili na učební obory. Protože dneska učební obory je ostuda a nikdo na učební obory chodit nechce, takže já chodím po devátých třídách, říkám jim svůj příběh,
že jsem se vyučil, pak jsem si udělal hotelovou školu, otevřel jsem si první, druhou, třetí restauraci a já nějaký ty děti přesvědčím, aby na ten učební obor šli. Mm-hmm. A my spolupracujeme s hotelovou školou a gastroškolou v Nový Pace. A ta nám dává ty děti k nám na praxi. Uh-huh. A my už, když jsme ten hotel v roce 2010 kupovali, tak už tenkrát jsme měli myšlenku, že vlastně tam budeme detašovaný učňovský pracoviště. A k tomu nám slouží ta velká spodní kuchyně, kde se nám ty děti nemotají, a vlastně ty děti můžou se učit. Ještě to nemáme dotažený úplně do konce, protože do toho přišel ten covid a všechno, ale děti máme, teď nám zase nastupují příští pondělí a tohle pondělí. Ale ještě to chceme úplně oficiálně, my chceme opravdu oficiálně detašovaný učňovský pracoviště i s mistrem. Uh-huh. Tak jak to bylo za socialismu, to bylo docela dobrý, že prostě ty děti měly svého mistra, kde bylo třeba 8 dětí, měly svého mistra a ten je přímo v tom provozu učil. Uh-huh. To se zrušilo a vlastně dneska ty děti jsou pod nějakým kuchařem, který na ně nemá čas, nebo jim dá takovou nějakou pomocnou vedlejší práci, ale my chceme skutečně, aby měli u nás mistra a ten mistr je učil. A toho mistra si chcete dodat vy, aby... Ne, to by bylo ze spolupráci se školou, jo. A mohli bychom ho i spolufinancovat vzájemně, ale on by tam měl s těma dětma praxi a prostě by tam u nás učil. Uh-huh. To je zajímavý koncept. Ještě mě zajímá vrchní patro. Asi 11, myslíte? Tak, jo? Myslím si, že se na to těší všichni. Jak to tam bude vypadat, co tam bude? To je Davidova práce. No my furt nevíme, jako, jo, protože my tam teda, je tam samozřejmě i kuchyň taková menší. Zase ta spodní úplně v tom terénu by měla pomáhat, případně nějaký akce nebo nějakého navařování, příprav těch omáček a takových těch věcí, které prostě v té malé kuchyni neuvaříte. Ale je to teda taková, je tam 60 míst, je to spíš jako řešení jako vyhlídková restaurace, takže zážitková z každého okna vidíte, vidíte, nejhezčí je večer. Uh-huh. Jo, tam jako když přijdete večer, tak je to fakt krásná. I ten komín, který je normálně z té teplárny vlastně ošklivý a kouří, tak tam svítí červeně, krásně pára z nich, fakt je to nádhera. Takže, ale furt se bereme s tím konceptem, nevíme, jak to máme otvírat, jestli to máme každý den otevřít nebo ne. Takže tam my teď budeme zkoušet, my za 2 měsíce zhruba, to budeme už dodělaný. Takže budeme zkoušet a uvidíme. No. To bude záležet na personálu, jestli se žene personál. Bojíme se taky toho, že vlastně, aby na to netrpěla ta restaurace v tom přízemí, že jo? Rozumíte, všichni budou chtít nahoru a dole budete mít prázdno, že jo? Být dvě restaurace v jednom domě úplně taky není ideální. Dvakrát tolik personálu, to samozřejmě nejde. Takže no. Teď si říkám, jako, že laickým pohledem neměla by ta restaurace nahoře být něco víc než ta dole. To chceme, to a neměl bych si já, jako když tam chci jít, počítat s tím, že to tam bude dražší a něco takového pro mě, že ten zážitek prostě mě něco bude stát. Určitě, takový ten nápad je, ale samozřejmě, aby jsme neskončili jako s dělovkou, že tam večer bude prázdno. Jo, takže a bude to jenom jakoby výjimečný. Takže to zase bude tato naše práce, aby jsme třeba prodávali ubytování s degustačníma večeřema nahoře. Budou tam úžasné svatby malý. Nahoře. Perfektní svatby. Firmy to je. Perfektní prezentační meetingy pro firmy. Jsme víš jak brána. Brána je 37 metrů. 52. Ochos. 37. Já jsem teďka dělal test. My jsme 42. Jo, takže my jsme vejš. A když si dáme vám anténu, tak budeme i více jak špička. takže opravdu ten výhled je nádherný. A Skybar, super, na koktejly. Na to ale na všechno potřebujete mít výborný personál a já úplně teda nechci, aby jsme ráno dělali s Davidem snídaně, pak obědy, pak večeře a pak běželi nahoru dělat drinky. To bychom se asi zbláznili. Takže to hodně bude záležet na tom, jaký seženeme zkušený kolegy a jak to tam rozjedeme. Ale Skybar by byl taky krásný nahoře. Otázka je, jestli Jičín je na to adekvátně velký město. Prostě, který... Musíte brát, že jsme hotel. Já si myslím, že jako v našem věku třeba už na diskotéku se vám nechce. Že? Takže takový pohodový drink, že ta restaurace dole, kde se zavře a vy pojedete nahoru si dát drink a můžete si ještě něco zobnout k tomu, tak taky asi není úplně špatný jako nápad. Jo? A my na startu máme skoro 50 pokojů, tak to je prostě nějaká kapacita. A zase to mám udělat tak, že musíme, když máme dole plno, třeba návštěvníků z Jičína nebo zákazníků hostů, a tak musíme někde posadit i ubytovaný hosty. Takže třeba to může být taková ta varianta, takový ty lepší gastronomie třeba nahoře. A my jsme po prvním covidu vlastně z toho business hotelu udělali baby friendly hotel, což je taková zajímavost, že jsme ze dne na den úplně překopali koncept hotelu a když ten covid skončil, ten první, už se mě narváno. Mm-hmm. To je, když otočíte prsten Arabely.
Normálně, my jsme úplně jiného zoufalství najednou měli narváno a my jsme nedělali 100 snídaní, my jsme dělali 140, protože ty přejezdili rodiny s dětma. A my jsme tam měli samý děti a David udělal dětské hřiště, proti kterým já jsem bojoval, protože já mám velký děti. A, to je ten bývalý dětský koutek, jak by, nebo ne, bowling, ten, bowling, jak no, tam bývalý. Bowling, no, a my jsme tam měli, koukresový sál a oni přišli s myšlenkou, že budou udělat dětský koutek a řekl, to je úplná blbost, dětský koutek. Já už to nechápu, já mám velký děti. Já prostě nechápu, že musí děti mít dětský koutek. Ale ono to funguje, ono to opravdu funguje. A dětský koutek přivál spoustu zákazníků. A dětský koutek narvaný a hotel narvaný taky díky dětskému koutku, protože přijali o prázdninách rodiny s dětmi a ty rodiče byli rádi, že ty děti někam můžou dát. K tomu, aby večer nebylo prázdno, tak asi má na pomoc jste účastníci projektu Amazing Places. Jak jste se k tady tomu dostali a proč zrovna tenhle projekt? My jsme se najmuli ředitele, no. Protože David byl sám na startu spoustu práce, takže přišel s nápadem, že si najmeme ještě ředitele hotelu. Mně se to teda z začátku vůbec nelíbilo. Chcete mít jako všechno pod kontrolou? Připadalo mi to jako vyhozený peníze a byl tam někoho, který mu stejně budu muset ukolovat. Ale pak jsem měl názor, že to je docela dobrý. Já jsem tam hlavně byl sám, jo. Já jsem byl tam jako na takovou velkou budou sám. Sám. A potřeboval někoho. Já jsem potřeboval někoho k sobě, takže jsem pátral. Vlastně díky kamarádovi z Prahy jsem na Martina přišel. Ten přišel z Aries 5 hvězdy, takže díky němu zase jako máme další nový poznatky a myslím si, že to je úplně skvělý kombinovat naši 3 hvězdy zkušenost s 5 hvězdou v Praze se špičkovým hotelem. A díky tomu vlastně on přišel a já jsem tam vyprávěl ten náš příběh a on se úplně do toho zlínul a díky tomu máme a myslím, že teď už nám to začíná šklapat, že už on přišel na to, co my chceme. Takže tak jsme se potkali, no. Tak jsme se nějak potkali v té společné myšlence a myslím si, že teď už jako to začíná mít slušnou dimenzi, jako no. A ono to je dobrý mezi ředitele, jako. To je fakt jako dobrý. Jako vysoké postavení manažera, to je fakt dobrý. Jo, protože mám úplně spoustu jiný práce, který hrozně nerad dělám, nějakou administrativu nebo prostě to, co mě nebaví, tak dát ředitelovi, jak to dělá. Jo? A to je dobrý, takže já si dělám jenom to, co mě baví a to, co mě nebaví, dělá ředitel. Takže ten koncept toho Amazing Place a tady to, že si do toho zapojíte, to přivedl on. To přivedl on. Myslíte si, že takovýhle tady ty věci jsou, je to přidaná hodnota pro ten hotel, než že si to najde někdo zvlášť solo? Tak má to. Je to pro jinou klientelu zase. Ano, jo, je to pro jinou klientelu. My tam máme krásný pokoje, které jsou drahý, v těch vrchních patrech, a to třeba ta klientela vyhledává. Takže my jsme schopni podprodat i ty apartmá, který mají ten nádherný výhled nahoře. A to funguje. Jako reklama to funguje. Zase na druhou stranu, mluvil jste o balíčku ubytování a strava, je i cesta třeba takový ty slevobaty a takovýhle věci, že dávat dohromady tady ten balíček? Jsme do toho nikdy nechtěli jít. Nikdy. To je sem jako meníčka. Nikdy nebudem dělat meníčka, nikdy neprodáme pokoj slevomatu. Nikdy. Slevomat na mě působí tak, jako že ten hotel si neumí získat tu klientelu sám, tak použije tohleto. Jenom, že po prvním covidu všechny rezervace zrušený. Hotel prázdnej. A teďka co budeme dělat? A nikdo ten hotel neznal v republice, nikdo nevěděl, co je hotel The Stars. Všichni to měli za panelák, prostě jo. Přesně jsme to přehodnotili, šli jsme do Slovmatu, ale my jsme šli do Slovmatu ne levního, my jsme si tam dali dražší ty podmínky, neprodávali jsme to úplně lacině a ten Slovmat začal generovat tržby v milionech. Takže to byla dobrá cesta. Ale asi, kdyby to záleželo jenom na nás, tak bychom nikdy do slovo to nešli. No hlavně republika bez cizinců, že jo? A jo, přesně tak, no. Jo, takže my, jo. Který jsme vlastně furt byli s těma cizincema, my jsme protože najednou tu klientelu k tomu tady přišli. Že nám dávali třeba booking.com, nám dával hodně hosty a loni to bylo pár, protože cizinci nejezdili, že jo? Jo? Takže my jsme republika zavřená, což to bude zase, republika zřejmě zavřená. A prostě booking třeba nefunguje, HRS nefunguje. Takže slevomat byla správná cesta, ale taky jsme se zase říkali, nikdo to nepůjde, a šli jsme na to. Chřípali jsme zrovna hodně. Ale musíme říct, že jsme na to zase měli štěstí, že prostě ty valná většina těch hostů ze slevomatu byly úplně super, byly fajn a neprodávali jsme to po cenou.
Není to takový to, že většinou jsem se setkal s tím, že ať už jsem od někoho dostal nějaký slovan poukaz nebo něco, člověk přišel na to ubytovací zařízení, tak prostě na něj koukali jinak, nevěnovali mu takovou tu pozornost, že jako, ale ty máš slevomat, ale máš jako jídlo v pohodě. My dokonce neříkáme, že máme slevomat. Ubytovací portál. Jo, takže když jsme na recepci, byl jsem na recepci a slyším recepční, jak mluví a říká slevomat, říkám ne, ubytovací portál. Budete říkat ubytovací portál. Nebudeme si to škatulkovat do slevomatu. Jo, nebudeme si to kazit sobě, nebudeme to kazit ani těm hostům. Nějaký jakože zisky možný v těch dobách, co jsou, asi existují. Mě zajímá, jestli vás třeba nenapadlo pronajímat ty hotelové pokoje jako byty, což se třeba stává v těch velkých hotelech a v jiných městech. Myslíte třeba à la Pitloun. Tak. Já myslím, že to vybydlování. Jako, počkejte, jako byty. Jako... Oni to pronajmou na delší časový údaj. No, ale většinou to pronajímali nějakým jako agenturám nebo někomu. Nebo rodinám, to jsou, který tam prostě šli na půl roku. To jsou lidi, kteří mám ten hotel linku a takovýhle věci. Vybydlají to. No. A vaříč na pokoji, takový prostě. No. To nechcete. Máte krásný hotel. My bychom měli vlastně 4 hvězdy plus, ani jsme to plusko nechtěli, protože už to odradilo ty lidi, kteří by hosty. Měli jet jako, jo, takže. Lukáš Pitloun měl výborný článek, radil nám, jak zachránit hotel v prvním covidu, že ubytovávám zaměstnance za 400 korun nebo za 300 korun ve svým čtyřhvězdičkovým hotelu v Liberci. A týden na to měl obrovský průser v Harachově, že ho tam načapali, jak ubytovává v covidu lidi, že tam měl 100 hostů a porušil covidové podmínky. Takže Lukáš Pitloun tam neradí. A to nevím, jako ne. Ale jako prostě já jsem byl na Lukáše hrozně naštvaný, protože jeden den kecal, nesmysl o tom, že se prodávají pokoje za 300 a pak se zjistil, že podvádí. Jenom vím, že když se člověk třeba koukal na Airbnb nebo na nějaké takové portály, tak tam prostě byly hotelové pokoje, které nabízely prostě pokoj k pronájmu. A to já švindl, ale. To je švindl. Ale hlavně problém. Je to nějaká asi šedá zóna, nemyslím si, že je černá, ale... Jo, ale víte co, my jsme v době covidu, my bereme všechny možné podpory, které můžeme brát. Legální. Jo? Bez těchto podpor bychom museli všechny zaměstnance propustit. Jo? A my jsme nepropustili ani jednoho zaměstnance. A my prostě nebudeme to podvádět. Jo? Když se řeklo, že jsou hotely zavřený, tak jsou hotely zavřený. Můžou být hotely pro biznis, dobře, ubytováváme biznis. Ale nebudeme tohle porušovat, protože my čerpáme ty dotace. Nebudeme to dělat. Jo? A dělá to valná většina lidí, to také dělá. Samozřejmě ty, co nečerpají dotace, já tomu rozumím. Kdo nečerpá dotace, je v zoufalé situaci, musí si nějak poradit. Já to nechci odsuzovat. Ale u toho Lukáše mě štvalo, že on řekne jeden den, napíše článek do novin nebo na Seznamu, že a jak víc z covidu pronajímám dělníkům za 200, což je legální, ano, nesmysl, ale ekonomický, ale legální. A pak se zjistí o víkendu, že má v Harachově plný hotel turistů. Že jo? Tak to neměl říkat do těch zpráv. Jo? Akorát každý ho naštval z oboru, když nám napsal, že prodejní má 4 hotel za 200 korun pokoje. To prostě nejde. To se ani neuklidí za ty peníze. Kolik nás stojí úklid pokoje? Máme režii asi 580 korun. Jenom úklid. No. Za jeden pokoj? Jenom úklid. Jako by se nedí, jenom prostě... Tak jako může pronajímat za 200, že jo? Ještě věc, kterou jste říkal, že jste nechtěli v dělový kouli rozvážet jídlo v plastu, ale v La Favorite rozvoz děláte. To je covid. Jinak by k tomu vůbec nedošlo? Hele, když ukončil první covid, přišli k nám hosti a říkali, ježiš, my jsme tak rádi, že už zase vaříte, jak vždycky jste vařili. A my jsme takhle vařili do toho plastu. Ale v tom plastu to prostě tak nechutná, jako ale na talíři. Prostě já mám na talíři přinesu teplý jídlo, vy si ho sníte v místě a čase. Než když ho dostanete v plastu, někde to čeká půl hodiny, 3/4, než vy si to rozděláte, ořejete v mikrolonce, to jídlo nechutná, tak jako když ho dostanete na talíři, prostě tak to není. Takže to byl nutný zlo, který jste prostě... Úplně nejnutnější. Nenávidíme ho. Až otevřete covid, asi neskončí, ale nějak pomine, budete v tom pokračovat? Ne, nechcete v tom už pokračovat. My ve spodní kuchyni vozíme firmám, to nám zůstává, že vozíme jakoby, jako závodní stravování, to vozíme i, když máme normálně otevříno a to nám zůstane, ale nebudeme vozit už do domácností. A takový nějaký ten catering nebo něco takového, to taky děláte? To děláme v rámci možností, jak to zvládáme nebo stíháme. Spíš jsme radši, když ty... Svatby a ty věci. No, děláme přímo v místě u nás. To je prostě nejlepší. To v místě a čase to je prostě nejlepší. Tu kvalitu dodržíte nejlíp. No. A my máme prostory, že můžeme každému vyhovět.
Já myslím, že jsme asi všechno vyčerpali, nebo jestli máte něco, co ještě chcete říct, něco navíc, co jsme třeba pozapomněli. Asi ne, děkujeme za pozvání. My jsme opravdu s tím hotelem Starci splnili velký sen, že jsme vybudovali výčině něco, co jsme chtěli, co tady nás přežije. Asi bychom do toho nikdy nešli, kdybychom věděli, jak to všechno dopadne, ale jsme rádi, že jsme to udělali. Je to hotový, nedá se o to utíct. Teď jsme dodělali ještě krásnou zahrádku za dětským hřištěm, takže letos budou moc maminky, co budou dětmi v dětském hřišti, budou moc být i na terase vzadu, v tom nitrobloku toho sportovního zařízení. A na podzemňák si myslím, že se můžou těšit na tu restauraci. No a doufejme, že to nějak všichni ve zdraví v tom gastu přežijeme a že budeme spokojení zákazníky, všichni restauraci v Číně a že to bude fungovat. No. Náš brand se jmenuje Kafe nebo Drink, tak otázka na každého z vás, jestli kafe nebo drink. Já si kafe. V tom režimu, který funguje, tak je to asi pochopitelné. Kafe. Kafe taky. My jsme si tady takhle pro vás připravili takovýhle malinký vzpomínkovou destičku, protože jste tady s námi byli. Díky. Děkujeme moc za povídání a ať se vám co nejvíce daří, pánové. Děkujeme za pozvání. Děkujeme, že jste si koukali. Za mě to byl velice zajímavý díl poslouchat tuto cestu tady těch dvou pánů. No a já osobně se nemůžu dočkat, až se vyzkouším zážitkovou restauraci v jejich hotelu v 11. patře. Moc se těším na ten výhled a celkově na ten zážitek. Tak jo, díky. Mějte se. Čau.